Já vás tady srdečně vítám na debatě nad knihou Brnox, která vyvolala velmi, velmi živou debatu na sociálních sítích, v médiích. Je to jedna z nejkomentovanějších knih, která vyšla v poslední době. A vznikly určité tenze, neschody, které myslím, že je potřeba jim dát průchod i v diskuzi tváří v tvář. A já se jmenuji Václav Drost a tímto večerem vás provedu. My jsme tu debatu koncipovali tak, že má 5 bodů. V prvé části bych poprosil všechny hosty, které ještě potom představím, aby řekli svůj názor na knihu, aby se vyjádřili k té proběhlé debatě, případně doplnili o nějaké další body. Na to bude mít každý přesně 5 minut. Tím pádem se dostaneme asi na první hodinu tady té diskuze. V druhé části dáme prostor autorkám knihy, Kateřině Šedé i slečně Faulerové nebo paní Faulerové, kdy to bude asi trvat dalších 10 minut. Já se budu snažit ten čas přesně hlídat, aby jsme se nedostali do úzkých a nebyli tady zbytečně dlouho. Potom mám připravené otázky na hosty, což bude trvat třeba hodinu. Takže jsme na 2 hodinách. A potom bude prostor pro diskuzi s publikem. Já doufám, že tady se ještě objeví lidé, o kterých je ta knížka především, aby to nebyla jenom akademická debata nebo debata mezi novináři, což si myslím, že je jako důležitý smysl tady toho setkání, že z té debaty v médiích nebo mezi novináři prostě z ní jsou pořád velká část lidí, o kterých ta knížka je pořád vyloučena. A my se ji snažíme tady touto debatou zapojit. Tak já vás poprosím, abyste si nechali ty komentáře až na tu poslední část. A když vybude čas, tak si můžeme ukázat, promítnout nějaké příklady z té knížky, které třeba nám přijdou zajímavé nebo problematické. Můžeme je tady promítnout. Takže já vás představím. Po mé pravici úplně vzadu sedí Pavel Barša, politolog působící na Ústavu politologie Filozofické fakulty Univerzity Karlovy a na Ústavu mezinárodních vztahů. Takže dobrý den. Potom autorka knihy, teď ještě jsem přeskočil, pardon, Miroslav Meixner, doktorant na Fakultě výtvarných umění v Brně, autorka knihy Kateřina Šedá, potom Lucie Faulerová, bohemistka a redaktorka publikace. A potom Petr Palák, vysokoškolský pedagog. Edita Stejskalová, politoložka, občanská aktivistka. Tomáš Ščuka, člen Youth Roma Parliament a absolvent policejní akademie. A úplně vzadu, vlevo, sedí David Oplatek, sociální pracovník, ředitel občanské poradny Brno. Takže já vás ještě jednou vítám a děkuji, že jste přijali pozvání. A tím bych zahájil tu první část našeho setkání a můžeme to vzít třeba odprava. Všichni jsme knihu četli a já vám dám tedy 5 minut na to, abyste řekli váš názor, nějakou reflexi. Budete to stopovat, jo? Bych chtěl šachový hodiny. Já si myslím, že asi je třeba říct, že ta kniha není, co není a co je. A myslím, že já osobně beru vážně to, jak i autorky a autoři Kateřina Šedá a kolektiv prezentují. Že to není ani průvodce, ani průvodce nějakou částí Brna, ani to není výstup nějakého vědeckého výzkumu etnografického a ani to není výraz nějakého politického nebo občanského aktivismu. Že to je prostě umělecká akce nebo výstup umělecké akce
A tudíž, že to hlavní kritérium, i když nepopírám, že ty elementy těch jiných žánrů tam právě jsou obsaženy. Jo? Často v nějaké parodii, jako třeba s tím průvodcem, ale ne úplně, jo? Ono je to částečně taky průvodce, ale občas je to spíš parodie na průvodce. A ty ostatní prvky taky si myslím. Je tam část, která by se dala použít, no, použít, by se zpracovala jako pro nějaké etnografické třeba, pro nějakou etnografickou analýzu. A stejně tak to nepochybně má nějaký občanský nebo politický aspekt. Nicméně ten hlavní, podle mě to hlavní kritérium je, že to je nějaká umělecká akce a to kritérium by mělo být estetické, primárně estetické. A jestli existuje nějaká kategorie, která, pod kterou by se to zase, když mě dovolíte nějakou velkou schematickou zkratku, protože ono tam těch poloh estetických je víc, ale jestli tam nějaká poloha převládá, jak si všimli mnozí kritikové taky, tak je to kategorie pitoreskna. A ta kategorie pitoreskna, někteří ti kritikové vlastně říkají, no ono je to vlastně, ona se dívá na ty lidi v té lokalitě jako na nějaký zvířátka, které by tam byly v rezervaci a jsou tam, je to vlastně taková kolekce bizarnosti. Ale já bych chtěl upozornit na to, že to má jako celkem úctyhodný rodokmen, ta literatura, která se zabývá prostými obyčejnými lidmi, že to začíná někde, a ta kategorie pitoreskna, která se k tomu váže, jo, že to začíná někde v renesanci u Rablese, jde to přes pikareskní romány a končí to někde u Jaroslava Haška nebo Bohumila Hrabala. A vždycky tam je aspekt toho, že ta literatura nebo to umění, které tady tuhle poetiku pitoreskna má, tak vlastně ukazuje ty prosté lidi jako v tom, co je dráždivé na těch urozených nebo posléze středostavovských normách. V tom, jak porušují ty normy, jak mluví o věcech způsobem, o kterým se mluvit nemá ve slušné společnosti. To je jako jistá tradice a ona měla vlastně humanistický efekt, protože přinesla do umění evropského, přinesla obyčejného člověka, přivedla tam lidové vrstvy a vlastně umožnila, aby ti urození a ten střední stav posléze, že jo, aby komunikoval s lidovými vrstvami, které tam vlastně nebyly až do té renesance obsaženy. Teď, samozřejmě, že ve chvíli, kdy je to spojeno s humorem a kdy je tam ta asymetrie mezi tím autorem, který se na ty lidi dívá nutně ze velké sociální vzdálenosti, protože on v tomto případě je to vlastně globální umělkyně, která může pracovat v Americe, v Paříži nebo tady, to je vlastně úplně jedno, je zavěšena v globálních sítích, a dívá se na lidi, kteří jsou, jak sama ukazuje na mnoha místech ty knihy, kteří jsou přišpendleni k tomu danému místu způsobem, který takřka jako by jim ani neumožňoval zajet na nějakou konečnou zastávku tramvaje a podívat se do přírody. Někteří, ne všichni. Což je jeden z těch výtek, že vytváří nějaký stereotyp. Ale já bych to zakončil, protože pravděpodobně už 5 minut uplynulo a já jsem univerzitní profesor, který má vždycky hodinu a půl, tak já myslím, že tam existuje, takže si myslím, že ta choulostivá otázka se musí položit. Do jaké míry to zneucťuje ty prostý lidi, do jaké míry ten pohled. Nicméně si myslím, že ten problém je v podstatě analogický problému židovských anekdot. Židovské anekdoty jsou založeny na tom, že rozehrávají určitý stereotypy o židech. Jinak by to nebyly židovské anekdoty. Nepoznali bychom židovskou anekdotu od jiných anekdot, kdyby tam právě nebyl rozehráván nějaký židovský stereotyp o židech, který často může být z hlediska nějakých norem mainstreamových negativní. A v podstatě všechno záleží na tom, kdo ten vtip říká, jak ho říká, v jakém kontextu. Jo? Když to říká žid, nebo v kontextu, kdy je jasný, že to je někdo, kdo nic proti židům nemá, tak se tomu vtipu smějeme. Ale když to říká někdo, o kom víme, že je antisemita, nebo tam slyšíme nějaký podtón, který, no tak odcházíme a ničemu se samozřejmě nesmějeme. A naopak dáme najevo, že... Takže si myslím, že je to v podstatě otázka důvěry a mnoho těch kritik je založeno na tom, to bude poslední věta, slibuju, na tom, že si představují, co s tímto obrazem o lidovém Brně, protože já si myslím, že to není, že ta romská část, která samozřejmě vybudila tu tématiku, tu debatu, tak je jenom částečka toho. Je to prostě koncentrace lidového Brna.
ten Bronx, a nebo Brnox. A ta debata, kterou to vybudilo, prostě vznikla tím, že řada lidí jako to chápe jako možný nástroj těm nepřátelům těch skupin, které v tom Brnoxu žijí, který bude použit proti ním. Děkuju. Miroslav Meixner. Tak já navážu na Pavla Baršu, protože já vlastně už v lednu, krátce poté, co ta kniha vyšla a sešli jsme se s Katkou ohledně toho rozhovoru, tak mě vlastně udivilo, že se ještě neobjevily ty ostré reakce, které se postupem času začaly objevovat. Protože když jsem se na tu knihu podíval, tak jsem si říkal, že asi je tam plno věcí, které by k tomu mohly vést. A to je právě to, v čem bych rád na Pavla Baršu navázal, že mně přijde, že Kateřina vlastně, teď o tom budu mluvit jako o uměleckém díle, k tomu se vlastně podepisuju, to je pro mě nejdůležitější úhel pohledu na tady ten jeden z výstupů projektu Brnox, protože ještě k tomu kalendář, mapa a řada dalších věcí, které se objevily, třeba Gypsy mama a tak, to je jedno. Takže mně přijde zajímavý na té práci Kateřiny Šedé, že se věnuje něčemu, co je v umění u nás docela vzácné, a to je zaměření na něco, co v uvozovkách by se dalo nazvat jako normální člověk nebo nějaký středostavovský vlastně člověk, a že jednoznačně pracuje s těmi stereotypy. A zdůraznil bych to, že vlastně stereotyp, tak jak vznikl původně nebo jak byl popsán, tak není nutně vnímaný prostě celkově ryze jako negativní věc. Je to něco, co vzniká na základě jakési zkušenosti. A Kateřina Šedá vlastně tady tu zkušenost těch takzvaně obyčejných lidí, to, jak se dívají na tu oblast, na tu čtvrt, taky nějak zkoumala. A vycházela z toho, že v podstatě všichni, jak tady sedíme, tak jsme se s něčím takovým setkali. Někdy, zvláště co jsou z Brna, tak prostě to určitě mohli vidět v bulváru nebo na jiných místech, to, jak se o té oblasti, o těch ulicích vlastně mluvilo, jak se o tom píše. A je pro mě hrozně cenné, že tady s tímto pracuje, protože když by udělala nějaký jako vyhlazený vlastně obraz, který by šel napříč tady tomu, tady té pitoresknosti, tady tomu obrazu vlastně té lokality, tak podle mě by to vlastně nemělo smysl, nemělo by to význam, bylo by to na úrovni vlastně nějaké knihy, kterou by mohl napsat nějaký třeba muzejní pracovník nebo někdo z nějaké instituce, prostě hezký příběh o nějaké oblasti. A tady v tomhle ohledu mě to přijde hrozně užitečný, jakým směrem je to vlastně směřovaný, a díky tomu, a teď si myslím, že je to skutečně o nějakém citu, o nějaké vyváženosti, o hraně, o té práci vlastně s tím vtipem, jak to kdo bude vnímat, jak se to jako trefí. Jestli to má skutečně úspěch v těch vrstvách, kam to bylo směřováno nebo ne. Za mě osobně je to vlastně povedená věc, která se mně líbí, i když tam vnímám řadu vlastně míst, která mohou být kontroverzní, obzvlášť proto, jak třeba zaznělo v několika těch kritikách, že k tomu není žádný komentář nebo žádný vysvětlení, což může být pro řadu lidí problém. Nicméně, já se znovu vrátím k tomu, že to vnímám jako vlastně umělecké dílo, a většinou tenhle ten typ uměleckého díla lidi daleko hůř jsou schopni přijímat jako něco jako obraz nebo jako sochu, prostě to vnímají spíš jako jakousi sociální aktivitu. Zbývá minuta. Vlastně tam neočekávají tady ta kritéria, nebo je tam nevidí. A u uměleckého díla, když by se dalo jako plně s vysvětlením, jak autor přemýšlel, co u toho dělal, proč to dělal tímhle způsobem, jaký použil barvy, tak většinou takovéhle věci jsou vlastně na škodu.
Takže mě z toho vyznívá jako nutně, že mě tak podobný projekt musel vlastně vyznít do určité míry kontroverzně. Je jasné, že tato debata jako vznikla, chápu, proč vznikla, ale zároveň si říkám, že je to takový nutný riziko, které to muselo podstoupit, a je to pro mě na druhou stranu velice nová podnětná věc, kdy zatím si nejsem vědomý nějaké obdobné vlastně publikace nebo obdobného projektu v podobném prostředí. A ještě principiálně plně navazuje vlastně na to, co Kateřina Šedá dělala v předchozích letech v jiných projektech, takže pro někoho tohle může být vlastně nový, ale ty principy, které jsou tam kritizované třeba, tak ona v podstatě používá celou dobu. Je to její autorský způsob. Děkuju. Dávám slovo autorce. Tak já teda nevím, co bych měla říct o knize. Vzhledem k tomu, že už jsem teda všechno řekla a nevím, co mám říct, že si o ní myslím. Možná bych teda navázala na Mirka Meixnera a pokusím se říct něco, o čem jsem třeba ještě nemluvila v rámci těch ostatních věcí a ohledně toho principu, kterým pracuju. Tak myslím si, že nejvíc kontroverzní nebo nejvíc diskutovaný je uliční sběr. Často se kvůli němu zapomíná na to, že 3/4 té knihy je úplně o něčem jiným, nebo je vlastně psanou jinou formou. Je tam spousta pozitivních věcí, které třeba kritici vůbec jakoby nereflektují, když si vezmou ten uliční sběr. To znamená, že tam je jakoby spousta různých přístupů, spousta různých forem. A je pravda to, co už tady zaznělo, že je to způsob práce, s kterým pracuju trvale, vlastně dlouhodobě, ale tím, že to nebyla třeba romská otázka, já se teda ještě bráním tomu, že to je romská otázka, já jsem dělala portrét lokality, nedělala jsem portrét Romů a nechtěla jsem vyřešit romskou otázku, to je teda další důležitá věc. Je to portrét lokality a často mě podsouvaný, že něco říkám o Romech, často to Romové vůbec nejsou. Ani to tam není napsané v tom uličním sběru, ale bohužel je to tak třeba čteno, ale nikde to tam napsáno není, takže to čtení probíhá na různých úrovních. A mě napadlo jakoby pro srovnání použít projekt, který jsem dělala s babičkou v roce 2005. Sice babička není Romka, ale taky to byla dost kontroverzní věc, která byla taky řada věcí vyčítaná. A babička moje kreslila 2 roky velkou obchod se zbožím široké potřeby, ve kterém pracovala. Já jsem se snažila ji přimět k tomu, aby vlastně ji vytrhla z letargie nějakou činností. No a po 2 letech kreslení se to stalo určitým stereotypem a paní doktorka nám řekla, že by se mě babičku měli motivovat k nějaké činnosti ještě v dopoledních hodinách. No a mě napadlo, že bych mohla přijít s tím, že bych vždycky před jídlem jí udělala dotazník, kde bych dala třeba 10-15 otázek a domluvili jsme se s rodiči, že vlastně až ty otázky vyplní, tak jí dáme oběd. To může vypadat úplně jako brutální metoda, nicméně paní doktorka nám řekla, že v okamžiku, kdy nebudeme s ní pracovat, kdy nebudeme jí motivovat k přemýšlení, takže ona si prostě lehne a budeme se o ní prostě starat jako o ležícího člověka 5 let. Takže já jsem se snažila najít nějakou metodu, prostě nějakou formu, kterou bych ji přiměla, aby ona s náma prostě pracovala, fungovala, přemýšlela. No a když jsem začala to dělat, a dělala jsem to 2 roky, každý den, tak já jsem jí položila 10 normálních otázek. Jak se jmenuje, kde se narodila, kolik je jí roku. No a postupně se ukázalo, že ty otázky k ničemu nevedou. A stalo se mi potom, že jsem jí položila jednu otázku, která nedávala smysl. Ta otázka zněla, proč má den asi 30 hodin. A byla to první otázka, na kterou ona zareagovala, že to byl bost. Co to jako má znamenat? A začali jsme o tom mluvit, ona začala říkat, den nemá 30 hodin, počkej, to 30 hodin mají 2 dny. A to byla to první otázka, která vlastně vůbec přiměla k tomu, že začala o něčem prostě přemýšlet. A já jsem postupně tu práci začala měnit takovým způsobem, že ty otázky nedávají vůbec smysl a z dálky můžou vypadat, že ji vlastně zneužívám třeba, nebo že s ní manipuluju. Ale ty otázky vlastně jsou, já se jí ptám, kdyby se její pes oblíkal, co by si oblíkl? Nebo kdyby spolu bydleli v jedné posteli, nebo kdyby spolu bydleli v jednom bytě, jak by vypadal ten jejich společný byt? A všechny tyhle otázky, které na první pohled nedávaly smysl, můžou působit z dálky různým i negativním způsobem, tak ji vlastně přiměli k tomu, že ona začala o těch věcech nějakým způsobem přemýšlet a když si člověk vlastně projde všech těch několik stovek dotazníků, tak to vypadá, že já postupně jako hloupnu, ty otázky jsou čím dál stupidnější a ona nachází čím dál chytřejší odpovědi. A myslím si, že to je jedna jakoby z věcí, která se dá trošku použít i v kontrastu jakoby s touhletou knihou, že když vlastně
to nikdo nezná jakoby zblízka, vytrhne tu věc jako z kontextu, tak může to vypadat, že ta věc se dá prostě vyložit mnoha různými způsoby. Já když jsem šla do té lokality, třeba ten uliční sběr, když konkrétně to, o tom budeme mluvit, jsem dělala 3 roky, tak jsem vlastně přistupovala ke všem těm lidem v tom místě úplně stejným způsobem. To znamená, že ten záznam není zacílený na žádnou z menšin prostě. Tam je všechny majitele zastavarných 19. Minuta? To stihnu. Je jich 19, tak pokaždé, když tam člověk přijde, tak se okamžitě setká s tímhletím bizarním, pitoreským humorem, ať se baví úplně o čemkoliv. A já jsem ho tam nacházela neustále a zároveň mě to prostě přišlo úplně fascinující věc toho místa. Tudíž jsem s tímhletím způsobem pracovala, ale bylo by nefér říct, že jsem s ním pracovala pořád. Ta kniha je prostě jako pestrá, má prostě 600 stránek a je tam strašně moc různých způsobů. A já jsem nikdy neřekla, že jsem věděla, jak to mám dělat. Nevěděla jsem nic o té lokalitě a celou tu dobu, ty vlastně 3 roky, jsem se na to snažila přijít. Můžeme prostě si říct, a já to klidně přiznávám, že má spoustu chyb, úskalí, kontroverzí, ale jakoby tím cílem mým bylo, abych sama přišla na to, co ta lokalita je, a sama vytvořila portrét. Nikdy jsem netvrdila, že to je objektivní portrét, nereprezentuju žádnou instituci, bylo to můj čistě subjektivní pohled a chtěla jsem přijít na to, o čem to je, nebo co tam vůbec je a jestli to odpovídá tomu, v čem jsem byla vychovaná. Tak jo, děkuju. Lucie Faulerová. No. Buď to se do těch 5 minut vůbec nevejdu, nebo budu hotová během pár vteřin. Chtěla bych asi říct, že když se mě Katka zeptala, jestli bych s ní nechtěla spolupracovat na tomhle projektu, tak jsem z toho byla nadšená, moc se mi do toho chtělo, ale zároveň jsem se jí ptala, jestli vlastně vůbec nevadí, že tu lokalitu neznám, že neznám ani Brno, a že nejsem žádný odborník, sociolog a ani se nepohybuju v kategorii umění, v jaký se pohybuje ona. Ona řekla, že ne, že to je naopak dobrá, že to je naopak dobrá věc, že vlastně budu přistupovat k té lokalitě naprosto bez jakýchkoliv předsudků, protože o ní nic nevím. A že tenhle ten přístup vlastně potřebujeme. A proto mě možná i o to víc zarazilo po tom, co ta kniha vyšla a objevily se kritiky směřované právě tím směrem, že jsme nejeli podle nějakých sociologických metod, že to prostě vybočuje z rámce toho, co je korektní, jak by se takovýhle knihy psát měly. A mě to zarazilo proto, protože jsme vlastně nikdy od začátku nějak neproklamovali, že se jedná o nějakou sociologickou studii. Věděli jsme, že to je umělecká publikace, což je ale další věc. Když jsem na tom vlastně začala dělat, tak já jsem to o tom nepřemýšlela vůbec. Takže bych měla potřebu si zařadit ten projekt právě do nějakého rámce, do nějakého konkrétního diskurzu, jakože dělám uměleckou věc nebo dělám sociologickou věc. Zkrátka jsem to vnímala tak, že jdeme dělat portrét té lokality a sezbíráme všechno, co můžeme a nějak to pospojeme dohromady, aby to dávalo smysl. A vlastně to, že jsme to propojili třeba těma uličníma sběrama, co dělala Katka a u kterých jsem prostě mnohokrát byla, takže vím, jakým způsobem vypadaly a vím, že to rozhodně nebyla snaha kohokoliv jakkoliv zesměšnit, tak vlastně byla dokonalým stmelujícím prvkem, protože skutečně ten humor v té lokalitě je takhle specifický, tak jak je v té knize. A já si myslím, a nemyslím si to jenom já, ale řada lidí, se kterými jsem se třeba zrovna o těch uličních sběrech bavila a ptala jsem se jich, jestli to na ně nepůsobí, tak jako, že tam ty lidi zesměšňujeme a posmíváme se jim, tak mi řekli, že, nebo jsem se ptala, jestli si myslí, že potřebují teda právě nějaký doprovodný komentář, protože uznávám, že u některých kapitolek jsme to asi nedomysleli a zasloužilo by si to nějaký vysvětlující komentář, proč jsme ty věci nazbírali nebo kde. Ale zrovna u toho uličního sběru si to vůbec nemyslím, protože to, že některé ty dialogy působí třeba vtipně nebo usměvně, nemusí ale vždycky znamenat, že to hlavní na nich je vlastně jako čtenáře pobavit, ale že možná tou komičností, která zároveň popisuje nějakým způsobem třeba tragickou věc, když tam o sobě žertují bezdomovci nebo Romové prostě o jejich špatný situaci teďka v jakýmkoliv smyslu, tak možná právě to, že oni to sami jsou schopní brát s nějakou nadsázkou, vyzdvihne tu syrovost toho stavu, v jakém oni fungují. A pokud to někdo takhle nečte, tak
tak mě to mrzí, ale bohužel s tím už asi nic nenaděláme. A to, že bychom k tomu dali nějaký doprovodný komentář, si myslím, že by to vlastně úplně jako zničilo tu myšlenku nebo to sdělení. A pak jsem možná chtěla říct, že mě ještě zarazilo článek, no, mě toho zarazilo spousta, ale teďka si tak vybavuju článek, který vyšel na Romé den před vyhlašováním magnézie litery od pana Stejskala, pokud se nemýlim, kde vlastně popisoval to, že jednak ten titulek byl opět takový trošičku bulvární a zavádějící, že Kateřina, která se přiznala k předsudkům, jestli si dojde pro cenu, a vlastně v tom článku řeší to, že v rozhovoru s Čendlikem se jako vlastně prokecla, že měla předsudky určitý vůči té lokalitě, který prostě získala doma od rodičů, protože jí říkali, že když je někde bordel, tak je to tam jako na francouzský nebo něco v tom smyslu. A je to považovaný automaticky za špatný, že se přiznala k nějakým jako předsudkům. A mně by spíš přišlo špatný, kdyby se k těm předsudkům nepřiznala, protože prostě 99% lidí určitý předsudky má, jo, ať chce nebo nechce. A podle mě je na tom spíš důležitý to si uvědomovat, že je máme, a snažit se třeba nějak zbavit se jich prostě, a to, že vlastně Kateřina se o to pokusila na vlastní pěst právě tím způsobem, že vystoupila z tramvaje a šla do té lokality, aby ji poznala a aby se zbavila vlastních předsudků a aby zbavila předsudků i lidi kolem, který k té lokalitě předsudky mají, tak už nevím, kde byl začátek věty, protože mě znervozňujete, že končím, ale to je asi tak všechno, co jsem chtěla říct. Dobře, děkuju. Teď tam máme mikrofon na stole. Dám slovo Petru Polákovi. Dobrý deň. Ja nie som literálny kritik, takže nebudem sa snažiť v podstate nejakým spôsobom ohodnotiť literárnu hodnotu tohto diela. To nech teda urobia odborníci. V každom prípade však budem hovoriť o tom, že po obsahovej stránke, čo tá kniha vlastne priniesla a čo môže priniesť. Ja sa nebojím toho, že teda človek bude vyjadrovať svoje názory a svoje predsudky. Len sa bojím toho, ak teda takéto predsudky budú ovplyvňovať verejnú mienku. Čiže v každom prípade táto kniha je prostriedkom na to, aby ovplyvňovala verejnú mienku. A to je už potom hazard v podstate s niečím. A môžeme o tom diskutovať, že aký je to hazard. Čo môže byť dopadom tohto hazardu. Lebo toto dielo má teda tendenciu ovplyvňovať verejnú mienku. A akékoľvek posilňovanie stereotypa predsudkov je vec asi každého jedného človeka, chápem. Avšak ak sa snažíme týmito predsudkami, našimi predsudkami, presvedčiť možno iných, že to je pravda, alebo tak by to mohlo byť, alebo tak to je, tak je to naozaj nebezpečné. Ako myslieť si o tom, že každý Róm vie tancovať, je naozaj ako blbosť. Lebo ja tancovať neviem. Snažím sa to môjim študentom na tomto príklade povedať, lebo toto je asi to, čo ako všetci nejak vnímajú, že každý Róm vie tancovať a spievať. Ja som Róm a tancovať neviem. A to nie je pravda, že akékoľvek teda tie predsudky, ktoré sú šité na mieru vlastne Rómom, sú pravdivé. A chápem to, že možno autorka chcela ísť teda do tejto komunity a spoznať ju a možno prezentovať v podstate svoje nejaké skúsenosti alebo to, čo teda v tej komunite počula od ostatných ľudí. Ale nemyslím si, že táto kniha je dostatočne písaná citlivo, pretože táto kniha je, naozaj má dopad taký, že bude ovplyvňovať verejnú mienku. Či to autorka chcela, to netuším. Vôbec neviem, či to autorka chcela ovplyvňovať verejnú mienku, ale ak autorka chcela touto knihou urobiť verejnú diskusiu na túto tému, tak sa jej to podarilo. Ale však ten dopad môže byť naozaj katastrofálny. Naozaj ten dopad môže byť katastrofálny. Na Slovensku, budem o slovenských skúsenostiach, zatiaľ takéto posilňovanie predsudkov a stereotypov je typické pre politikov, nie pre umelcov. Zatiaľ u nás žiaden umelec neprišiel vlastne a nepovedal verejnosti na Slovensku, že Romovia, neviem, ale majú teda takéto alebo takéto vlastnosti, alebo nesnažili sa prezentovať Romov podľa stereotypa predsudkov. Je to naozaj na Slovensku, pre Slovensko cudzia vec. Robia to politici. A preto nechápem celkom vášmu úmyslu, čo teda bolo cieľom vašho tohto diela.
A nebudem sa snažiť naozaj hodnotiť vašu, teda literárnu hodnotu, alebo teda umeleckú hodnotu tejto publikácie, alebo tejto knihy, pretože nie som literárny kritik. Ale dokážem obsahov vnímať, čo v tej knihe je. A tá kniha jednoznačne obsahuje teda stereotypy, predsudky, ktoré nie musia byť pravdivé. Ako Romovia nikdy neboli homogénou skupinou. Nikdy v histórii, ani v súčasnosti, ani v budúcnosti nebude homogénou skupinou. A to nevadí. Pardon, já jenom můžu vám do toho skočit, aby jsme si vyjasnili pravidla debaty, tak teďka budeme mít každý 5 minut a potom bude šance na reakci z hlediska autorek. Je velmi důležité, ak takéto díla teda jsou písané, aby byly písané jiné příklady. Ak teda autor chcel objektivně písať o této téme, tak si mal vybrať aj inú cieľovú skupinu, s ktorou by to porovnával, potom by to malo nejakú hodnotu. Ak by sme to porovnávali s inou skupinou, ak by sme možno povedali, aké sú príčiny toho, že v tej lokalite je takýto stav. Ak by sme hľadali možno niečo, analyzovali ten problém, tak by sme možno došli k niečomu. Avšak konštatovanie, ktoré sa blíži k stereotypom a predsudkom, nemá celkom na odbornej úrovni, ako môžeme hovoriť o čistom nezmysle. Ale naozaj neviem dnes povedať, aký bol váš cieľ, čo ste chceli teda touto publikáciou spôsobiť. A ak teda verím diskusiu, tak sa vám to podarilo. Tak slovo má Edita Stejskalová. Já jsem teda přistupovala k celé té kauze trochu jinak než ostatní. Já jsem odmítala číst kritiky na adresu té publikace a radši jsem si ji přečetla. A chtěla jsem pochopit tak nějak, proč to Kateřina udělala. Takže jsem se dívala i na to, co jako umělkyně vytvořila, a opravdu ty zásady a principy v tom průvodci jsou znát. Nicméně bych chtěla upozornit, že Kateřina včera přebrala cenu za publicistiku, nikoli za umělecké dílo nebo za umělecký počin. A jako takové ho budou číst i ostatní. A jako Romka a zhruba tuším, jak ho budou číst Gáďové. A myslím si, že v tom je obrovský problém. A nemusí tam být komentář a nic takového. A Kateřino, já nevím, jestli jste se přišla, na začátku jste říkala, že chcete způsobit, aby se Češi přiblížili Romům nebo té lokalitě jako takové. A já si úplně nejsem jistá, že jste to způsobila. Vy jste té problematice nijak nepomohla ani jako ji nijak nezhoršila. Rozhodně ne. Ale posunula jste kvalitu toho, co bylo v téhle problematice uděláno, pokud jste tu cenu získala. Já bych vám jako velmi ráda přála, ale opravdu si ji nezasloužíte. A někdo jako Markus Pápek, který věnoval mnoho let a na tom, aby napsal a nikdo nám nebude věřit o romském holokaustu, a tak tahle kniha zůstala bez povšimnutí a tahle ta kniha by si myslím víc přispěla nějaké jako debatě a diskuzi o tom, jak závažný společenský problém se soužitím Romů tady jako prostě existuje. A já se vrátím k té vaší babičce a k té absurdě těch kladených otázek. S tou babičkou jste měla předně vztah intimní. Ta babička vás znala a věděla, že není, že vy nejste hloupá, ona taky hloupá není. Pokud ale potkáte jako Romku u masny a zeptáte se jí, co bude vařit, a ona vidí gáďovku, tak ji docela dobře napadne, že vy si myslíte, že asi možná nebude vařit nic. Tak vám řekne jako nějakou absurditu, tu pitoresknost, o které vy tak mluvíte. To švejkovství, které jste tam viděla. Ty lidi k vám neměli vztah, něco vám odpověděli a je z toho norma. A to je blbý, protože to ti gáďové budou číst. To přesně jim nahrává v tom, že my takhle žijeme, že takhle přemýšlíme a že takhle vaříme a takhle jíme. Třeba bažanta, když jsme na dávkách a podobně. A že jsme nevděční. A hodně dobře to bylo vidět na tom, když ten farář vyprávěl, jak odváží do Rumunska a žrádlo těm psům, a vy jste to vnímala jako absurditu.
Aspoň tak jsem to jako prostě já vnímala. Takže rozhodně z té tramvaje žádnej Brňák prostě nevystoupí a nepůjde do toho Bronxu. To je jedna věc. A rozhodně nezaklepe na dveře některé z domácností, protože jste tam psala o lidech, vy jste nepopisovala lokalitu, vy jste mluvila o těch lidech, s něma jste vedla rozhovor, to je jedna věc. A to není Bronx, to jsou soukromé domácnosti a vy jste porušila intimitu. To mě na tom vadí, vy jste porušila soukromí těch lidí. Je to úplně stejné, jako kdybych já se vás teď v tuhle chvíli zeptala, jestli jste se někdy nechala testovat třeba, nebo někdy, nebo už, záměrně řeknu, třeba na pohlavní choroby. Je to prostě nevkusné, je to prostě nemístné, nemáme spolu žádný vztah, aby se vás takhle mohla zeptat. Za 2, za 3 hodiny možná. Teď je ne. Minuta? Jo. Děkuju. Tak já tedy se taky pokusím v krátkosti, v 5 minutách vyjádřit k vašemu dílu, k vaší knize. Já když jsem to tak tady poslouchal, tak mně přijde, že nebo jako by celou tu dobu si kladu otázku, jestli ta kniha by se, jestli těch 1000 výtisků by se prodalo tak rychlým způsobem, kdyby to téma bylo mířeno pozitivně. Já mám tady brožuru od Seada Kazakstura. On je z Albánie, je to romský umělec. Tento muž, nebo umělec, nakreslil portréty světových významných romských osobností z řad různého spektra. Počínaje Charlie Chaplinem, Django Reinhardtem, skvělý muzikant a tak dále. Myslíte si, že o to byl zájem, že ta společnost na to reagovala tak, jak tady na tu knihu? Samozřejmě, že ne. Protože nic pozitivního, co se vytvoří ze strany Romů, se nikdy prostě není o to zájem ze strany společnosti. A mně přijde, že v podstatě vy jste, ta kniha nabízí obraz, který ta majorita si chce přečíst. Ona si to chtěla přečíst. A vy jste věděla, že když to takhle pojmete, tak o tu knihu bude zájem. Tak samozřejmě vy jste mohla přece to pojmout. Podle toho, co jsem slyšel, tak ta kniha, vy jste plánovala, že to vaše dílo bude o tom, bude o té lokalitě a přiblíží ty dvě strany k sobě. Není to tak? Mým cílem té publikace bylo především, aby zjistila já nejdřív, jakoby co v té lokalitě je, a samozřejmě nějak přiblížila těm lidem ven. Já samozřejmě se s vámi nebudu přijít, ale součástí té knihy a všech těch mých projektů je vlastně i výzkum toho, co ty projekty dělají. Není to tak, že bych z nějakého místa odešla a už se do něho nevrátila. Některé věci dělám třeba 5 let. Tudíž já bych tady oponovala. Já jenom, jestli si můžu dovolit, že utíká čas. Můžeme tu diskuzi potom nechat určitě, po tom bloku. Já jsem tady zaznamenal, že se to opírá o anekdoty, které jsou běžné. Pro Boha, jedná se snad o první anekdoty, které jsou adresované na Romy. My sami se zasmějeme našim vtipům a ty vtipy, anekdoty existují, já nevím, jak dlouho. To není přece nic, o co by se mohlo opírat, jakási pozitivní kritika tohoto díla. Já budu mluvit o tom, jak já jako Rom žiji reálný život, jak je to kolikrát na té cestě za úspěchem složité překonávat ty jednotlivé překážky. A ty překážky jsou o tom, že ve společnosti, která prostě má určitý obraz na nás negativní, tak já v té společnosti žiji, já v té společnosti musím fungovat a musím překonávat ty předsudky, které ta společnost má. A snažím se je měnit. I přesto, že jsem dosáhl střední školu, vysokou školu, dosáhl jsem úspěšného zaměstnání, přesto nejsem rovný ve společnosti. I am not equal in society. Co tedy tato kniha může vytvářet ve společnosti? Co tady toto dílo přinese? Jednoznačně přinese to, že ten obraz na tu lokalitu a v podstatě ta neúcta k těm lidem, k lidské důstojnosti,
tam prostě jednoznačně je čitelná. Minuta? Ještě bych navázal tady na Petra Poláka, který hovořil o tom, že u politiků je to dneska běžné. Anticiganismus, rétorika před volbami je běžná věc. Ale to, že to míří do elit, to, že tady ten způsob tvorby míří i mezi umělce, to je ještě více nebezpečnější. A kde je nějaká důstojnost k lidským právům, k základním lidským právům, to mě tady nějak chybí. Děkuju. Slovo má David Oplatek. Tak je docela těžké teďka reagovat po té obžalobě, která tady zazněla. Já zkusím možná věci dát do kontextu nebo je nějakým způsobem říct svojí optikou a možná za realizační tým Ghetto Festu, který před 6 lety vlastně začal v té lokalitě dělat festival Ghetto Fest a jedna z těch aktivit byla, že Pavel Strašák jako hlavní produkční Ghetto Festu před 3 nebo 4 lety oslovil Kateřinu právě proto, aby nějakým způsobem do toho takzvaného Bronxu přišla a zkusila ho nějak popsat, protože Ghetto Fest vznikal vlastně z iniciativy lidí, kteří v té lokalitě bydlí. Já osobně tam žiju od roku 2006, s Pavlem bydlíme ve stejném domě a vlastně jsme jako sami měli potřebu toto místo, ve kterém žijeme, tak ho začít jednak poznávat, nějak se v něm zorientovat a nebudu lhát, že i jako ho měnit nebo přetvářet. A ten Ghetto Fest byl jeden z nástrojů toho, jak ty věci dělat a ono není třeba náhoda, že jako ten první ročník byl v roce 2012, de facto rok potom, co tou lokalitou v roce 2011 prošel pochod nácku. My jsme si říkali, pojďme jako tam zkusit udělat něco pozitivního, ne to, že prostě jako v těch jarních dnech tam jako někdo mašíruje, ale naopak zkusit udělat něco pozitivního v té lokalitě. A vlastně spoustou aktivit, které v tom Ghetto Festu děláme, tak se snažíme tu lokalitu i nějak jako popisovat nebo poznat, uchopit, protože ona, jako, to není vůbec jednoduché. To vlastně se ukazuje i na té, nebo já to aspoň vnímám i na té knize, protože jako strašně záleží na optice, kterou se na to místo díváte a jak ho vnímáte. My jsme vlastně třeba druhý ročník, tak jsme se věnovali hledání minulosti té lokality, protože pro nás vlastně byla dominantně taky vnímána, jako chápaná jako romská, bez nějaké jako hlubší historie. A tehdy tomu velice pomohla kniha Kateřiny Tučkové, která napsala Vyhnání Gerty Schnirch, které se z velké části odehrává právě na těch místech, jako Bratislavská Hvězdová. Najednou jsme začali jakoby prostupovat dál do hloubky minulosti té lokality, nějak si ty věci dávat do kontextu. A možná pointa toho, co chci říct, ono už tady taky asi zaznělo, že je snaha, nebo takové to z mého pohledu nepochopení vlastně tu lokalitu, nebo život v té lokalitě a obyvatel té lokality redukovat na chudé nebo sociálně vyloučené Romy. Ale ta lokalita je mnohem pestřejší. Mám pocit, že i ta Kateřina v době, kdy na té knize pracovala, a znovu, myslím si, že výstupem působení Kateřiny všede v té lokalitě není jenom ta kniha, těch věcí vzniklo mnohem víc, ať už tam různé nápady na zlepšováky nebo mapa lokality, nějakým způsobem se to otisklo právě i v té módní produkci značky Gypsy Mama. Prostě ten dopad je mnohem větší než jenom ta kniha. Ta kniha je jeden možná nejviditelnější a nehmatatelnější výstup, ale je to jeden z výstupů. Tak, že se to vlastně jakože se obyvatelstvo nedá redukovat jenom na tuhle jednu vrstvu, ta lokalita je mnohem pestřejší. A možná z mého pohledu je to vlastně jako
jakoby nejzajímavější pro mě, a dokud toho je, že tam 10 let žiju. Minuta? Je to možná jako nejzajímavější lokalita právě v té pestrosti, kterou nabízí. Od těch bizarních věcí a říkal jsem si, že se podělím o nějaký zážitek teďka z víkendu a takhle se to nebudu vytahovat, protože by akorát zase nahrál do těch bizarností, ale od těch bizarních věcí až po spoustu jiných. Jo, to, jestli se to podařilo zachytit v tom díle, nebo jestli to mělo být smyslem toho díla, to je otázka jiná. Já děkuju všem za názory a poznámky a teď bych dal prostor autorkám knihy, aby reagovali na ty kritické připomínky, jestli mají zájem. Máme na to nějaký čas. Tak já budu reagovat teďka jenom krátce, už jsem zapomněla všechny ty, toho bylo spousta těch komentářů. Já bych jenom řekla, že jsem jakoby překvapená z toho, že všichni vlastně víte, jaký bude ten dopad. Protože jako součástí té mojí knihy, já jsem z toho fakt překvapená. Já samozřejmě vím, že máte nějaké zkušenosti, já je vůbec nepopírám, jo. Ale vlastně z toho mýho průzkumu, který já dělám, z těch reakcí, které mi chodí, a myslím si, že jich je hodně, tak jsem nezaznamenala jedinou negativní reakci vůči romské komunitě. Jedinou. Já bych klidně řekla, vůbec nemám problém s tím přiznat, tohle jsem prostě zkazila. Je to úplně špatně. Já mám naopak velmi pozitivní reakce v hodnocení romské komunity. Teď chci říct ještě znova, že to není o Romech. Ta kniha je o celé lokalitě. Myslím si, že je velmi chybný, že prostě tam je strašně moc materiálu, spousta jakoby rozhovorů s deratizátory, s bábou bylinářkou, tam je toho spoustu. To je, jak kdyby najednou, když si vyberete téma, kterým chcete jako třeba na tu knihu útočit, tak najednou se to všechno zneviditelní. Ale já bych ráda upozornila, že to je jako opravdu nefér, když si projdete tu publikaci těch lidí, je tam jako stovky, které tam promlouvají. A já jsem nezaznamenala za celou tu dobu reakci, že by mi někdo řekl, a opravdu dělám jako diskuze, bavím se s lidma, chodí mi spousta reakcí, ještě jste to napsala, utvrdil jsem si ten názor, a nebo ještě vyhrocenější názor. Opravdu to tak není. Samozřejmě já se s váma nehádám, že za 20 let, za 5 let. V současnosti já jsem zachytila pouze jakoby reakce pozitivní, které vyvolávají v lidech to, ne, že chodí a objímají se tam po ulicích. Ty reakce, ty impulzy nebo ty výsledky, když tomu řeknu takhle výsledky, jsou samozřejmě jemnější, ale může to být i to, že vůbec někdo o tom místě začne jinak přemýšlet než tak, že na rohu stojí hloučky lidí, kteří prostě něco kradou a nosí to do zastaváren. Vůbec to, že prostě ty lidi tam žijou nějaký normální jako životy. A vy jste třeba narazila na to, že všechno, že to je teda nevkusný, tak to je jako samozřejmě otázka vkusu, ale vy jste říkala, že jsem s nikým nenavázala vztah, to taky vůbec není pravda. Tam je jakoby, troufnu si říct, řada Romů, s kterými my jsme spolupracovali. Troufla bych si říct, že se z nás stali klidně i přátelé. Jasně, můžete mi teďka vymluvat, co chcete, ale ty lidi se na té knize prostě podělili, jsou to jejich jako osobní názory. A já jsem mi tam prostě s respektem, a řekla bych, že s úctou do toho průvodce dala. Já nevím, jestli existuje UFO. Nevím, jestli existují duchové, já na ně třeba věřím. A neznamená to, že když prostě mi to někdo v té lokalitě říká a já to tam uvedu, že se nutně někomu vysmívám. Pro mě já k tomu prostě přistupu s respektem. A myslím si, že pro mě a pro řadu lidí, která vlastně tím jsem třeba opovrhuje, to jsou velmi vlastně vyhrocené reakce na to místo. To najednou tu lokalitu velmi poličťuje. Samozřejmě, že se můžeme bavit o míře, ale v okamžiku, kdy jim ukážu třeba katalog z muzea romské kultury a ten můj výzkum opravdu byl i na téhle úrovni, ty lidi to vůbec nečtou. Já jsem hledala prostě nějaký spojováky nebo něco, s čím by ty lidi se mohli stotožnit a s čím bych jim vlastně ukázala něco jiného. Já nedokážu udělat to a myslím si, že to nedokáže udělat zatím nikdo z nás. Že by se to totálně okamžitě změnilo. A snažila jsem se najít aspoň nějaký jako způsoby, jak ty lidi k té lokalitě přiblížit. Ať je to od báby bylinářky, která tam prostě chodí sbírat rostliny, když moje maminka nebo ostatní lidi říkají, tam jenom bordel, tak najednou se dívají v té knize, že tam někdo prostě sbírá byliny, suší a dělá z nich masti. Až po to, že prostě někdo v té lokalitě skutečně věří v něco, že to není jenom ten špinavý obraz, který si představujeme z dálky. A na základě mnoha reakcí, a myslím si, že to není jenom můj subjektivní názor, se to v té knize jako podařilo. Já neříkám, že skvěle, jenom říkám, že tenhle ten cíl, který byl jeden z nich, se na základě prostě mnoha reakcí jako podařil. A myslím si rozhodně, že je katastrofální. Já bych jenom dvě věci, než je zapomenu, prosím.
Já bych chtěla jenom říct, že my jsme taky netvrdili, že ta kniha vypovídá o Romech jako všude. Tím, že my tam prostě říkáme, že s Romové tahají ven na ulice židle a stoly a baví se prostě venku na té ulici, neznamená, že se stejným způsobem fungují Romové v Pardubicích. To je prostě čistě jenom v té lokalitě. A taky bych chtěla říct, že se Kateřina nikomu nevtírala prostě do bytu, kdo s ní nechtěl mluvit. Většina těch rozhovorů byla domluvená dopředu. Ty lidi věděli, do čeho ten rozhovor dělají a vůbec ten Kateřinin projekt prostě znali. To je asi teď všechno. Jo, tam je mikrofon na druhé straně, takže. Tak já budu reagovat. Mluvila jste o tom, Kateřino, že my víme, jaký to bude mít dopad. Já nechci jako nic prorokovat. Já jsem řekla, že vaše kniha ničemu nepomohla, ale ani ničemu neublížila. Ale jako takové, jako jenom abyste mě pochopila, o čem mluvím. Vy tam máte příběh sen cigánská restaurace nebo romská restaurace toho pana Daniela a dokonce tam uvádíte její e-mail. A mluvila jste teď o těch pozitivních ohlasech na romskou komunitu, ona by byla úplně bezva. A já bych se vás chtěla zeptat, z těch lidí, co vám napsalo, podařilo se realizovat díky tomu průvozi třeba tenhle ten sen? Našel se jediný člověk, který by napsal, a tak ten Daniel je úplně super, má sen a my mu pomůžeme, protože to jako můžeme udělat? A ne, neozval. Ale to neznamená, že to vysílá knihy. My jsme dělali s panem Polreichem natáčení Ano, šéfe. A já jsem se snažila, aby tentokrát při tomhle natáčení zátěžový test proběhl jiným způsobem, než probíhá v těch ostatních dílech. Aby přišli na to lidi, na to místo jako jiní lidi, než pravidelně do těch dílů chodí, což chodí většinou lidi, kteří se přihlásí bleskově do televize Prima. Stala jsem o místní, samozřejmě nejenom o romskou komunitu, ale o místní jako majitele restaurací a kuchaře. Ty jsem tam prostě na to jedno místo pozvala, ty tam společně jedli, což taky teda není běžný v té lokalitě. A potom pan Polreich jakoby řekl, že by bylo skvělý, kdyby se tady objevila romská restaurace. Že to je vlastně škoda. Vystupoval velmi pozitivně k tomu a potom vznesl přání, jestli by se mohl sníst, vlastně, jestli by se mohl naobědvat, nebo jestli by mohl mít nějakou romskou specialitu. Takže já jsem to s jedním vlastně člověkem, s kterým jsme spolupracovali, domluvila, on se tam najedl, strašně to jídlo pochválil. Vlastně to vychází jako velmi pozitivně. Já vůbec nechápu, jak to, že najednou tyhle věci jsou všechny neviditelné. Jo, že tam se vlastně říká, my říkáme tady, že se jenom posilují jako předsudky, tam je tolik pozitivních věcí, že já se na... Ne, já vám jenom chci jen říct, představte si, že já se na opačné straně setkávám s úplně opačnou věcí, jak to, že tak strašně nadržuju Romům v té knížce. Já říkám, vy jste říkala, odkud my máme ty předpoklady, že nějaký dopad za 20 let bude nějaký. A já jsem předpokládala, že na tady tuhle tu výzvu nereagoval jediný Čech. Samozřejmě, ale to přece neznamená. A to přece ale neznamená, že ta informace v tom průvodci negeneruje v těch lidech nějaký pozitivní typ přemýšlení. Že by bylo výborné, kdyby tam něco takového bylo, kdyby se to skutečně podařilo. To jsou přece pokroky v tom lidském přemýšlení, že vůbec uvažují o něčem takovým, protože doteď řada lidí z okolí o tom přemýšlí jenom jako o špíně o tom místě. A najednou uvažují o tom, že tam rostou byliny, že tam lidi prostě v něco věří, že se tam může uskutečnit, že vlastně tam otevřem romskou restauraci. A mi to přijde skvělý. A vlastně nevím, přes co jiného bychom tu lokalitu měli otevírat. Já bych si hrozně přála, aby do muzea romské kultury chodili lidi. A nevím jiný způsob, jak to udělat, než že začneme tímhle způsobem normálně to místo propojovat. Já jsem si myslela, že to je vlastně jakýmsi způsobem doplněk toho, co vzniká, protože nic takového nevzniklo. Že to je doplněk, co může pomoct. Ne, abych hodila klacek pod nohy, jak muzeu, tak jiným lidem. A myslím si naopak, že se to prostě daří, protože vy jste řekla, kolik lidí přispělo. Nikdo, ale několik lidí se mnou o tom blaví. Vůbec si to jakoby připustilo, že by se něco takového mohlo stát. A předtím, jakoby nevím, co bych tomu řekl, David, se vůbec o tomhle, jako, vůbec je to jako nereálná myšlenka. My teď řešíme, jakým způsobem zpracovat to místo tak, aby tam skutečně byly ty koše a lavičky, aby to nebylo tak, že prostě je všichni rozkradou. Protože teď to vypadá, že všechno je všichni rozkradou, takže tam žádný nejsou. Takže součástí té knihy je skutečně podnítit celou revitalizaci toho území, aby se tam prostě ty lidi měli na čem sedět. Aby to nevypadalo tak, že opravdu tam jdete a tam si nemáte kde sednout půl kilometru, protože by to někdo ukradl nebo rozbil. Takže součástí toho průvodce je nejenom vlastně, aby vznikla tahle debata, ale aby jsme vlastně i ten prostor nějakým způsobem revitalizovali, aby vypadal jako normální. Tak já bych tady tu část ukončil. Trvala přesně 10 minut, takže
dodržujeme náš časový rozvrh a to je dobře. A můžeme přejít do třetí části té debaty, kde budu pokládat konkrétně položené otázky našim hostům a taky do panelu. A já hned navážu vlastně na to, co říkala Kateřina v závěru. A taky to zmínila při přebírání Magnesia litery, kdy budu citovat, že chtěla napsat knihu, která pohne s tím místem a nějakým způsobem ho změní. A mluvili jste tady o tom, že kniha se má stát základem nějakého projektu, který má proměnit ten veřejný prostor, změnit nějak urbanistické uspořádání. A mě by zajímalo, co má být cílem té proměny konkrétně, vlastně jaké je zadání, ať už z politické strany od pana Oplatka, nebo jak ho vnímáte vy, a co má být cílem? Já žádný zadání nemám a neměla jsem ani v průvodci a nemám ani teď. A neplním ani, jak si občas lidi myslí, opravdu nějaký zadání z města, nejsem ani vyslaná výtvarnice Hnutí Žít Brno. Dělám tu věc opravdu jako sama za sebe. A nemám ani opravdu tím nesedu nic jiného, než že jsem v té knize načrtla prostě to, jakým způsobem bych to místo skutečně chtěla změnit, aby bylo důstojný. To znamená, že si tam třeba jdeme a normálně si sedneme. Nesedíme tam na zemi, ale sedíme tam na lavičkách. A sedíme tam na zemi ne proto, že prostě jsme nějaká menšina, protože tam ty lavičky prostě nejsou. A i kdyby tohle to bylo jediný pozitivum té knihy, tak pro mě ta kniha měla smysl. Jo, že prostě vůbec tohleto nastolí tuhletu debatu, že vlastně to místo vypadá tak, jak vypadá, že tam čtvrt hodiny hledáme tyhle ty věci. Takže tím mým plánem, na který bych chtěla navázat, je, že bychom opravdu vytvořili model, jak s tím místem pracovat, jakým způsobem ten prostor vlastně změnit, a ten bych chtěla předložit teprve. A David Opatek, jestli to chce nějak komentovat, pokud má nějaký... Já bych jenom řekl, že každá změna v prostoru města má nějaký cíl, má nějaké zadání, má nějakou ideu, kterou má naplnit. A vlastně já se ptám, protože bych chtěl znát tu ideu, a trochu nevěřím tomu, jako sám za sebe, že se změny dělají na základě nějaké spontaneity a nějakého jako postupného poznávání. Vždycky existuje nějaký určitý jako předpoklad a cíl. A mě by zajímalo, jaký je ten cíl. Tak kdo tu lokalitu zná, nebo se tam jednou za čas otočil, tak vnímá, podle mě musel zavnímat, že se mění. Ona se mění fyzicky a ta změna jde vidět. Nemění se příliš ten veřejný prostor, to si myslím, že má Kateřina pravdu. Mění se domy, hodně se opravují, staví se nové, s těmi novými domy tam přichází nové, movitější obyvatelstvo, celá řada domů, kde bydleli spíš chudí lidi, většinou právě domové, tak dneska je vyklízená, opravuje se patrně pro jiné lukrativnější obyvatele. Možná Brňáci si vzpomenou na tu kauzu z konce minulého roku okolo firmy Dolphin, kdy to, což je přesně ten soukromý majitel, který v jednu chvíli si spočítal, že už se mu vyplatí ty chudší nájemníky vystěhovat a ty byty nebo domy přepracovat pro movitější klientelu. To je věc, která nemá žádný jako vyšší plán. To není, že by byl někde jako nějaký mega developer nebo megapolitik, který by jako sledoval někde z pozadí tady ten plán vystěhovávání chudých lidí z lokality a konverzita lokality na nějaké jako lepší středostavovské bydlení. Ale ten proces se tam děje. Pokud ho, a zase, když se vrátím k Ghettofestu, je to jedna z věcí, kterou se snažíme pojmenovávat. A vlastně to bylo, i to, na čem se třeba spolu s Kateřinou potkávali, tak bylo právě promýšlení toho, co by v té lokalitě mělo být. A myslím si, že to velice, velice právě chybí, že jí chybí tady ta vize. Že tady jde vidět jako nějaká ruka v trhu, která se tím, jak je nějaká konjunktura ekonomická, tak ta lokalita má prostě dobré umístění, tak se stává atraktivní. A je tam ten proces gentrifikace, nebo jakkoliv ho budeme jinak pojmenovávat, tak ten tam dneska probíhá. A pokud tam nebude jiný vklad do toho, právě třeba jako nějaký právě pojmenovaný zájem, který řekne, chceme, aby tady byl třeba velký podíl, nebo aby tady zůstal vysoký podíl obecního bydlení, čímž dokážeme udržet velkou stratifikaci v strukturovanou
strukturu obyvatel prostě pestřejší než jenom jako na nějaké střední vrstvy. Chceme využít toho, že ta lokalita je historicky pestrá, že Romové jsou s tou lokalitou historicky spojení a vlastně tam jako nějakým způsobem patří, což vlastně jako Brňáci jsou schopní zavnímat. Že jako nikdo nebude říkat, tak jako prostě ty chudí lidi přestěhujeme na jiný okraj Brna. To, jakože ono má v sobě spoustu, v tuhle chvíli má v sobě spoustu potenciálu, který se dá nějakým způsobem jako uchopit, anebo taky ne. No. Ještě bych měl nějaké prohlášení, možná jako politik, ale se ho vzdám. Jo, jako mně právě přijde zajímavý, jak jsme se snadno dostali z roviny debaty o knize v debatu o proměně města, o nějaký koncepci proměny města. A právě mě zajímá ten přesah toho projektu Brnox k tomu, jak se to město má měnit. Vlastně, jestli, že vy jste tu knihu psala už s tím, že takhle to bude pokračovat, nebo ne? Já jsem samozřejmě na začátku vůbec nevěděla, jak ta knížka má vypadat. Já, to vůbec není tak, že bych na začátku měla 10 ráz a teď ty jsem jako nějak sledovala. Ani vůbec jsem nepřemýšlela, že byl na začátku každý nějaký uliční sběr. Já jsem každý den vždycky měla pocit, že začínám znova. Jo, takže to vzniklo teprve postupně, kdy jsem zjistila, že to není tak, že by lidi v lokalitě tak rádi seděli na zemi, ale že si prostě nemají na co sednout. Není to tak, že by prostě se ukradli všechny koše, tam prostě žádný nejsou. Proto taky je často jakoby spousta odpadků. Není to vždycky tak, že by všichni házeli všechno z okna, tam prostě žádný nejsou. Takže logicky součástí jedné z těch tras, která je nazvaná Vesnice ve městě, jsou takový jemný zásahy, které spíš jakoby jsou takovým předvojem toho, čemu bych se chtěla jakoby věnovat. A souhlasím s Davidem, že ta lokalita nutně potřebuje nějakou celkovou ideu, jak ji vlastně uchopit a jak s ní pracovat do budoucna, aby se nám to celé jakoby nerozpadlo a opravdu se z toho nestala jedna ze zaměnitelných dalších míst, protože ona je v něčem hrozně specifická. Zároveň je v něčem jako zajímavá a je škoda, kdyby se to ztratilo. Takže nejde jenom o to, jakoby pracovat s tím veřejným prostorem, ale vůbec vlastně pracovat s tím sociálním složením toho obyvatelstva. Dobře, tak já děkuju. A já bych teďka asi položil další otázku ostatním panelistům, třeba panu Baršovi. Tady už padlo, že ta kniha možná posiluje a reprodukuje určité předsudky o takzvané vyloučené lokalitě, o Romech. Víme ty obrazy čekající na dávky, hlučný, specifický smysl pro humor, nebo agresivní, divoký, nevzdělaný nebo nevzdělávatelný, anebo vnímá jinak čas, než my bílí. Myslíte si, že skutečně posiluje, nebo přispívá k jejich překonávání, anebo jinak bych to řekl, posiluje tak nějak chápání Romů jako těch odlišných druhých, anebo ty stereotypy nabourává, anebo to nebyl vůbec cíl té knihy? No, já nemůžu říct, co byl cíl knihy, ale můžu říct, co jsem měl za pocit já jako čtenář. Skutečně tam jsou vždycky ta kvality, jak se tomu říká, ty kvalifikující, že je jasný pro toho čtenáře. Jednak je jasný pro toho čtenáře, že jsou různí Romové například. Skutečně to není tak, Edito, jak vy říkáte, že by tam byl jenom jeden, že by tam byl jeden nějaký obraz Roma, který jsou různí Romové. Jsou různí další lidi v té lokalitě. Ti Romové nejsou jedinou skupinou, na kterou jo, to souhlasím jako čtenář. A je tam řada pozitivních případů, kdy věci, které jsou často tou většinou chápané jako negativně, například to, že se hloučkují lidi na těch chodnících a tak, tak najednou je tam třeba pasáž myslím, že to je od nějaké pracovnice těch podaných rukou, která říká, no a tady se to ale občas taky jako zlepšuje, třeba onehdy jsme jeli po té Bratislavské a tam ty lidi, vlastně tam se dělo plno věcí, jo, byli tam nějací skejtaři a potom tam byli tyhle a tihle. A najednou ten čtenář vlastně vidí, že to, co je tím mainstreamem chápané jako to negativní, jo, že ti lidi zevlují na těch ulicích, jo, takže je vlastně něco pozitivního, co v podstatě my, normální měšťáci, vlastně, protože my na těch ulicích nejsme, že jo, my jsme v obyváku.
Jo? A že oni, a tam je to teda samozřejmě vysvětleno trošku tou metaforou ty vesnice, že oni jako mají ten soukromý prostor tak trošku jako venku, ale zároveň tím vzniká jakýsi veřejný prostor venku, s kterým se právě dá pracovat. Jo? Takže něco, co je vlastně negativní stereotyp, jo? Že Gáčo jde a teďka vidí 3-4 kluky, jak tam postávají, říká si sakra, co tady je a v podstatě se bojí, pokud je sám, tak najednou je ukázaný, že to může mít úplně pozitivní stranu a že je to možná dobrý, že ty lidi jsou víc na ulici. Takže to je jedna věc, ale já se vrátím k tomu, ale to mě vrací k té původní jako otázce, že skutečně ty reakce jsou reakce jako nedůvěry. Tady je nedůvěra a ta samozřejmě, a v tom naprosto s váma souhlasím, tady s levou částí panelu, s výjimkou pana Oplatka, s to souhlasím samozřejmě, že vy jste tam nastačený trošku jako za druhou stranu. To je přece úplně jasný, že jako ten mainstream jako má rasistické předsudky vůči Romům. A naprosto vám věřím, že je to jako obtížný v téhle společnosti žít. Jo? Ale problém je, že já osobně si nemyslím, že by ta kniha měla ten efekt, co vy tvrdíte, že má. Na mě ho každopádně. A tak, a myslím si, že ta kniha má nějaké pokračování. Tahle diskuze je jedním z těch pokračování a tak dále. Budou další, budou nějaký konkrétnější, ale to, že se lidi o tom baví, je samozřejmě součástí té akce, tak jak já to chápu. A čím víc jako čím víc lidí to bude chápat tím pozitivním způsobem, že tam je nějaký náznak komunikace mezi tou většinou, která nežije v té lokalitě a tou lokalitou a různými segmenty v té lokalitě, protože tam jsou fakt různé skupiny etnicky a tak dále, tak tím líp, čím víc převládne ten, jako my jsme účastníci té akce, čím víc teďka převládne ta nedůvěra, a budeme tady na sebe křičet, že vy jako vlastně urážíte Romy, protože jo, a ta druhá strana se začne bránit, že to tak není, tak tím hůř samozřejmě. Jo. A já to vidím jako jakýsi krok, jakousi výkop nějaké diskuse a určitě má Edita nebo to je jasný, že ten hybridní žánr, který spočívá v tom, že je to vlastně umělecký díl, ale zároveň to má elementy občanského aktivismu samozřejmě, protože to má nějaký a má to elementy taky etnografického výzkumu a tak dále, ale tak samozřejmě ty elementy tam jsou, že to má nějaký smysl, který přesahuje to umělecký dílo, ale právě ty nejsou měřitelný. Tím, jak měříme třeba činnost nějaké NGO, jo? Tam přesně ta otázka, a co, stalo se něco konkrétně? Jo? Dal mu někdo peníze nebo ne? Stojí tam ta hospoda nebo nestojí? Jo? Je úplně na místě. Ta NGO by měla dělat konkrétní věci, které, když to tohle je jemnější poloha, jako když se rozvíří prostě třeba snad nějaký pozitivní oblak se zvedne a začne se v něm něco dít. A to v podstatě, jako myslím, stačí, jo? Jako efekt toho. Ale to už je potom na nás ostatních. Jestli budeme šířit tu nedůvěru a prohlubovat ty příkopy a říkat, ne, vy jste to myslela, protože to je podezření. Ta nedůvěra je podezření. Vy máte podezření. Můžu vás, že, my jsme to ano, zkrátili. Vy máte podezření, že jako to je myšleno zlé, že tady jde, že tady nejde o humor, a že tady nejde o smích, ale o výsměch. A já prostě jsem to přečetl a tohle podezření ve mně nevzniklo. Samozřejmě, ono je tím, že já nejsem Rom. Mně je to úplně jasný, že tady je nějaká asymetrie v tom vztahu, to uznávám, ale měli bychom se ji snažit překročit. Děkuju. Jo, určitě můžete. Já bych na to s dovolením navázal, protože mně přišlo hrozně zajímavé to, co říkal Pavel Baraša, třeba o tom hloučkování a tak. Já si totiž myslím, to je zajímavé to, co říkal pan Polák, nebo co jste obecně říkali, já v podstatě chápu, proč to říkáte a souhlasím s Pavlem Baršou, že to tam de facto není, ale rozumím tomu, proč to vidíte tak, jak to vidíte, protože podle mě ta kniha je zvláštní v tom, že pracuje se stavebními kameny stereotypů. Že prostě stereotypy jsou postaveny z něčeho, co majorita vidí třeba, dejme tomu to hloučkování, jo, jeden z milionů věcí, ze kterých to je. A největší problém je podle mě to, jak si to ta majorita interpretuje jako součást negativního něčeho, celku,
který dohromady vede k tomu, jsou to prostě ti nic nedělající Rómové, kteří tam stojí, protože tam jenom fetujou a něco. Prostě nějaký, jo, že takový ten typická zkratka, která k tomu to vede. A to je právě to, co když jsem v té knize viděl, tak se si říká, že tohle může vzbuzovat nějaký kontroverze. Ale na druhou stranu vlastně souhlasím s Pavlem Baršou, že ta kniha vlastně tyto stereotypy nemaluje. Ona jenom pracuje vlastně tady s těma stavebníma kamenama a nechává je jakoby bez interpretace. A to se třeba nejvýrazněji děje v tom uličním sběru nebo v řadě dalších místech knihy. V rámci třeba komentářů lidí v tramvaji, kteří jedou okolo, teď něco vidí a řeknou v podstatě ryze rasistický nějaký komentář, raději si nechám dát pokutu, než vystoupit tady a tak dál. A lidem se vlastně tady tyto prvky, které se v té knize objevují poměrně často, logicky spojují do toho obrazu negativního stereotypu, ačkoliv ta kniha k tomu nevede sama. A naprosto chápu, že vlastně ta kritika nebo ta reflexe, která tady zazněla, že jde zrovna ze strany třeba romských aktivistů nebo lidí, kteří ve svém životě se hodně věnují boji proti negativním stereotypům, protože vlastně, když otevřou tady tu knihu, narazí tam na toto, tak se okamžitě sepne to, vidí vlastně ty logické stavební kameny těch stereotypů a vidí vlastně další potvrzení toho, jak s tím bude ta majorita pracovat. Ale já si myslím, že tahle kniha je záludná v tom, že k tomu nutně nevede. A že je právě zajímavý, možná překvapivým způsobem, i z mýho okolí lidi, já mám taky v blízkém okolí rodiny, nebo tak lidi, kteří mají předsudky, nebo třeba nemají předsudky vyloženě vůči Romům, ale měli vůči té konkrétní lokalitě. A ta kniha změnila něco, řekli si, to je zajímavý. A já si myslím, že tohle není úplně bezúčelný, to užití tady těch stavebních prvků, těch stereotypů, protože to může být, přiznávám jako jednoznačně kontroverzní, ale určitý most, a to je to, zase obloukem vrátím k tomu, co říkal Pavel Barša, že to, co mohlo být vnímáno jako negativně, tak najednou dává šanci k nějaké reinterpretaci, k objevování vlastně něčeho, na co předtím bylo nahlíženo jako na projevě ryze něčeho negativního. Ale přiznávám jako jednoznačně, není poděkuji. Tam ten klíč jako k interpretaci tak jasný. Ještě se hlásil Tomáš Čuka a tím bych asi tady tu otázku ukončil. Tak já bych jenom chtěl navázat na pana Baršu a na pana Meixnera. Myslíte si, že ta kniha může změnit nebo přinést něco pozitivního, jiného s ohledem na to, že ta antipatie, ten anticiganismus, ta specifická forma vůči určité představě o Rómech, která sem přišla po druhé světové válce, a ta situace se jenom zhoršuje. Myslíte si, že ta kniha to může změnit? Myslíte si, že to, když to nezměnil romský politický aktivismus o revoluční doteď, dodnes? Já si to nemyslím. Já jsem přesvědčený o tom, že ta situace, která tu je, já neříkám, že to zhorší, že ta kniha zhoršuje sociální klima, ale když my chceme, když se bavíme o nějakém zlepšení nebo o nějakém receptu, jak ty dvě strany zblížit, aby to soužití bylo prostě perspektivnější, dejme tomu pro mladší generace, tak se bavme o tom, jak bourat předsudky a stereotypy. A nebavme se o tom, že tato kniha, nebo o odhadech, že tato kniha může přinést něco pozitivního. Já si to fakt nemyslím, protože moje životní zkušenosti mojí rodiny, životní zkušenosti nás jako komunity, nás o tom jako absolutně jako nepřesvědčují. Já na to možná rovnou zareaguju. Třeba to hned nevyvolá žádnou jako masovou změnu v tom vnímání, ale nestačí třeba, když jako několik jednotlivců, kterýma to začne. Jakože já jsem vlastně
docela dokonalý konkrétní příklad, protože když jsem přišla do té lokality, tak předtím, kdykoliv jsem prostě šla po ulici a narazila jsem na bandu Romů, který si mě prostě obhlíželi a začali na mě něco jako pokřikovat, tak jsem sklopila oči a šla jsem dál a neměla jsem z toho vůbec dobrý pocit a ta situace mi byla nepříjemná. A teď, když jsem chodila po ulicích Bronxu a tohle se mi stalo, tak já jsem se otočila, zařvala jsem na ně něco zpátky, oni se tomu zasmáli a byla to jako skvělá situace a tohle se mi tam stávalo úplně pořád. A já jsem sama vlastně změnila své uvažování v tom, že jsem si uvědomila, Já jsem vlastně sama tam změnila své uvažování v tom, že jsem si uvědomila, jestli jsem já do té doby nebyla příliš jako úzkoprsá, že možná stačí jenom přijmout to, že to je trochu jiná mentalita, ale můžu s nima prostě vyjít jako úplně v pohodě, pokud nebudu dopředu ustrašená z toho, že na mě někdo křičí a nemám se na něj dívat a vzbuzovat ještě tím víc jeho pozornost. A k takovýmhle interakcím tam docházelo vlastně pořád. Já jsem si uvědomila, že když budu prostě s Romama mluvit naprosto jako normálně, bez jakýchkoliv předsudků, takže se mi to úplně krásně vrátí, protože vlastně kdykoliv jsem se tam ptala v té lokalitě na něco bílých, nebo ne teda kdykoliv, ale ve většině případů, tak se mnou třeba vůbec nechtěli bavit. Ale Romové se mnou naprosto přirozeně navázali bezprostřední rozhovor a to jsem třeba do té doby vůbec netušila, že je možný. A když jsem se o tom bavila se svýma kamarádama nebo s lidma prostě o téhletý mojí zkušenosti, tak prostě vím, že sami o tom začali uvažovat jinak a to třeba já považuji za úspěch. Už jenom to, že to změní, no jo. Já jenom, jestli můžu, je trošku opomíjeno to, že na sociálních sítích se objevují i negativní komentáře anonymních diskutujících na tuto knížku. Už dnes, už je to jako několik týdnů. Já jsem, pane Majsnere, na vaší zdi četl komentář, kdy jste dával recenzi k této knize a je tam adresované Romům. No jo, cigáni neumí číst, proto tu knihu nechápu. Těch komentářů je mnohem víc. Takže nemluvme o tom, že to přináší jenom něco pozitivního. Ne, to vůbec nikdo neřekl. Vůbec nikdo neřekl. Sociální sítě ale já jsou třeba dostupné pro nás všechny. Jo, a to já s váma souhlasím a samozřejmě to není jako v mých silách, ani v silách téhle knihy. Ale já jsem se setkávala, třeba řeknu konkrétní příklad. Velmi často s názorem, že do cigánského muzea nepůjdu. Kdybych řekla jenom tohleto, kolik lidí najednou jakoby prostě se tam šlo podívat, i kdyby tohle byla třeba jedna, jasně, vám to třeba nemusí připadat hodnotný, mně to třeba přijde hodnotný, že prostě člověk vystoupí tramvaj a jde se podívat do muzea romské kultury. Můžeme se teďka bavit o tom, nakolik nám to připadá pozitivní. Vám to třeba připadá, že to úplně k ničemu? No ne, vy jste říkal, že to nepřináší podle vás nic pozitivního. Jste říkal, ne? Tam už se to děje? Jo, děje se to. Přesně tak. Děje se to v tom, že prostě, já myslím, že je přece podstatný, že lidi vůbec se tramvaje vystoupí a projdou si to lokalitu. Vůbec, že tam prostě jdou a jsou ochotní se s někým bavit. Já jsem ani neříkala, že mám schopnosti, nebo že ta knížka udělá jako něco víc, něco zásadního se změní, ale já vlastně to, co říká Lucie, s tím souhlasím, pro mě je podstatná a myslím, že se to i v té lokalitě děje, ta práce s těma jednotlivcema. Jak jinak vlastně to chcete udělat? Já se teda přiznám, že nevím, ale to, co to způsobuje, tak já nemám jedinou. To, co je na internetu, jsou většinou předsudky lidí, kteří tu knihu nikdy nečetli. Oni se k tomu dokonce často i přiznají. Napíšou tam prostě cigánská kniha, to já ani číst nebudu. Kniha o cigánech, to já ani číst nebudu. Takže tam jsou velmi často takovýhle komentáře, z kterých víte, že tu knihu ani nikdy v ruce nedrželi. Jo. Tak já. Ne, pardon, aby jsme zachovali nějaký řád, tak bude diskuze s publikem po skončení tady toho kola. Ani na technickou, pardon. Necháme to na potom. Tak dal bych slovo někomu, kdo ještě nemluvil. Já teda se pokusím povedat, protože nejsem znalý vlastně místních poměrů, ale na tu argumentaci, že si nepísali o Romoch, tak nějaké teda, když mi někdo připomene, alebo teda když mi někdo pově Bratislavská ulice, tak já si to představím, že tam bývají Romovia. Já si myslím, že převážná většina majoritní společnosti, jak vzpomeněte, Bratislavská ulica, a bez ohledu na to, či se písali, nebo nepísali o Romoch. Ale to není každý si myslí, Bronx, že není písali. Bratislavská jenom. Okay. Dobre, nechajte ma ešte prosím dohovoriť. Teda. A vy si teda hovorili, že kniha v podstate nejakým spôsobom nemala za cieľ nejak vytvárať predsudky a stereotypy. Ale ja som hovoril o posilňovaní predsudkov a stereotypov. A ja si myslím, že kniha má tendenciu posilňovať stereotypy a predsudky. Samozrejme, že neromovia nevedia,
aký dopad to môže mať, ten stereotyp a predsudky. My Romovia, ktorí teda prežívame dennodenný život, tak vieme, že čo môže byť dopadom toho, ak vám neustále niekto hovorí, že Romovia kradnú. A dopadom je napríklad pre mňa to, že ma nepustili do reštaurácie len kvôli, že som cigán. A vám to povie bez hanby majiteľ. A toto je dopad takýchto posilňovaných stereotypov. A toto je dopad pre Róma v každodennom živote. Viete, a ten dopad je taký, že dnes mnohí Rómovia, a ja som veriaci Róm, tak poviem toto, že ak ja by som sa mal rozhodnúť, či mám sa narodiť ako Róm, tak nikdy by som sa nerozhodol žiť ako Róm. A to mám vysokú školu. A to mám peniaze. To nechodím špinavý a mám teda dom. Dokážete si predstaviť, ako žije ten Róm, ktorý bezbranný, v podstate nemá vzdelanie a niekde žije, v podstate aj odkazený v podstate na pomoc štátu? Dokážete si predstaviť, ako žije ona? Ja teda, človek, ktorý sa dokážem brániť, tak ja teda, ak by som sa mal rozhodnúť, či by som sa narodil ako Róm, tak poviem nie. Boh chcel, aby som sa narodil ako Róm, tak žijem. Žijem s tým, že jednoducho Boh chcel, aby som sa narodil ako Róm. Čiže Rómovia chápem, že nedokážu nejakým posúdiť, aký dopad má stereotypa predsudok v podstate v bežnej populácii. A ja som povedal presný príklad. Nebol som obslužený a bez aby mi to majiteľ povedal, cigán vypadni, lebo teda nemáš tu čo robiť. Toto je dopad stereotypa predsudkov. A zároveň ta kniha má spoustu jako opačných věcí. Jo, rozumíte, tam je, zároveň nemůžete prostě, nebo z mýho pohledu, to je čistě můj subjektivní pocit, já nemůžu postavit knihu jenom z pozitivních jako věcí. To je prostě klamný obraz té lokality, kterou nikdo nebude číst. A já jsem potřebovala, proč se tomu jako smějete? Já mám opravdu jakoby... V rámci toho, když ta kniha vznikala, tak já jsem si dělala vlastně výzkum toho, co si o tom místě myslí okolí. A myslím, že jsem to dělala velmi poctivě. Mám jako sezbíraný samozřejmě mraky rasistických urážek, všeho možného a hlavně toho, co si o tom konkrétním místě lidi myslí. A samozřejmě, že i z těchto jakoby, věcí jsem vycházela, když jsem tu publikaci dělala. A myslím, že skoro nikdo nezná to, co... Ne, nikdo to bych urazil Muzeum romské kultury, ale vlastně to okolí zná velmi málo to, co vlastně publikace, který produkuje Muzeum romské kultury. Tudíž pro mě nedává vůbec žádný smysl a myslím, že ani bych nechtěla zastupovat jako skvělou práci muzea. To myslím, že moje povinnosti je vlastně vytvořit něco, v čem jsem jako nezastupitelná, dejme tomu, když to takhle řeknu hloupě, a vytvořit nějaký jiný most, který tam vlastně chybí. To bylo jakoby posláním té knížky. A jejím cílem opravdu nebylo vyřešit romskou otázku. Jo. No trošku mám takový pocit, že vždycky, když si přečtu nějakou negativní recenzi na internetu, že tím tohle bylo mým cílem a nepovedlo se mi to. Ale já mám prostě konkrétní důkazy jako z praxe, co se s těma lidma, kteří si tu knížku čtou, děje. A opravdu jsem se nesetkala s tím, že by posilovala předsudky tak, že by vedla třeba k nějaké nenávisti nebo k utvrzení toho, že to místo je takový, jak si přesně mysleli. Možno to nebol váš zámer, ja len hovorím, že akékoľvek v podstate nejak posilňovanie, ja si myslím, že táto kniha má tendenciu posilňovať stereotypy a predsudky. Môžeme očakávať v podstate ten dopad na dennodenný život Rómov v negatívnom slova zmysle. Tam si myslím, ja chápem to, že vaša kniha nemala tendenciu vlastne vyriešiť tú rómskú problematiku, však aj na koniec koncov, ak navrhujete vlastne verejný priestor upraviť, tak to nie je v podstate riešenie rómskej problematiky. To ste v podstate niekde úplne niekde inde, ako to. To ani sa nesnažte v podstate odborníkov rómskej téme hovoriť, že úprava verejného priestoru je riešenie rómskej problematiky, pretože toto nie je riešenie rómskej problematiky. Ja sa čudujem, že niektorí vlastne kolegovia sa k tomu pridávajú, ako aj s politikou. Toto nie je absolútne riešenie rómskej problematiky. Verejný priestor je ničím, ako to je niečo podradná vec. Mně se zdá, že my si v podstatě jakoby rozumíme. My i vy víte, že v soužití mezi Romy je problém. Kateřino, zopakuju to po třetí. Vaše kniha nic nezlepšila, nic nezhoršila. Nic zásadního se prostě jako nestane. Ani s Bratislavskou, ani s těma lidma, co tam žijou. Já se vracím znovu k tomu, jak společnost vnímá Romy. A ať si myslíte cokoliv, tak už na začátku jste věděla, kdo tam žije, sama jste to jako prostě i s tím pracovala a chtěla jste tu lokalitu nebo ty lidi, kteří tam žijou, já budu říkat lidi, by se nepřiblížila lokalitu, by se přiblížila lidi, což je jako prostě jako bezvadný.
Já nemám vůbec problém s pasážema, kde píšete o mulech a o víře, jak pokerujeme chlapa, když ho chceme a tak dále. Já to miluju. Prostě to tam patří. Dobrý. Mně vadí, a když se ptáte jako prostě lidi na jejich ne víru, ale na životní podmínky a kontext, ve kterém se v tu chvíli nacházejí. A ten ti Češi bohužel nějakým způsobem čtou. A to jako aktivistka, jako Romka vnímám dnes a denně. A v tom je to nebezpečí. Nebezpečný je to i v tom, že pokud tahle kniha získala tak prestižní cenu za publicistiku, tak já se bojím, co přijde potom. Skutečně se bojím. To není nic proti vám. Ani se vám nikdo nesměje. A já, pane Baršo, nečtu tu knihu s tím, že se mě někdo jako Romce vysmívá, nebo že nám se je vysmíváno. Věřte mi, máme takovej odstup a nadhled, protože kdybychom ho neměli, tak bychom se pod vlivem životních okolností a společenské situace tady přinejmenším zbláznili. Jo, jako prostě, jako fakt nám to nechybí. Jako dobře rozumím tomu, že asi jste jako nikomu nechtěla ublížit, nikomu se nevysmíváte, ale tomu rozumí stejně vzdělaný a inteligentní Čech, jako jste vy. Se stejným životním stylem a zkušeností, se stejným nadhledem. A jenom ti vaši knihu nebudou číst. A Nina Simons řekla, každý umělec musí být zodpovědný za svoje dílo. Mně ta zodpovědnost u vás bohužel chybí. Tak jo, asi děkuju za tady tu debatu. Myslím, že asi půjdem dál. Klidně se můžeme dotknout těch věcí při dalších otázkách. Mně napadá, že důležitou roli v té knize hraje právě humor a ironie. Že to je takový klíčový nebo jednotící prvek té knížky. A to je asi otázka spíš na Kateřinu. Jestli jsou obyvatelé Cejlu skutečně zábavní a vtipní, tak jak to vypadá? A nebo je to spíš váš smysl pro humor, který se projektuje do té knížky? A zajímá mě vlastně, do jaké míry jsou ty situace inscenované, kde je ta hranice mezi nějakým dokumentárním přístupem, dokumentováním reality a naváděním lidí do určitých jako absurdních situací, které tam potom vyplývají a my je čteme a máme se jim smát. A tak ty ankety, když o tom mluvíme, vznikaly 3 roky a je jich prostě několik tisíc. Takže vznikaly jakoby mnoha různými způsoby. Já teď vytrhnu nějaký příklad. Pro mě třeba hádanky pro děti. Já teď nevím, jestli zrovna vy jste o tom mluvila, že zrovna tato část je nevkusná třeba. Já myslím, tak pro mě třeba zrovna hádanky pro děti, jejich odpovědi na ty hádanky pro děti ukazují prostě úplně jako skvělý způsob přemýšlení, který já jsem nikdy jinde neviděla. A já ho tam jakoby přiznávám proto, že mě právě, když já se zeptám mojí dcery na každou z těch hádanek, ona mi řekne nevím. Nepřijde prostě ani na jednu prostě zajímavou odpověď. A mně se opravdu stalo, a není to prostě jako, že jsem jich sezbírala 100 a tady je 20 zajímavých. Mně se tam prostě skoro nestalo, že by mi někdo řekl nevím. To je prostě, protože já jako dlouhodobě pracuju vlastně s normálníma lidma, není to můj první projekt, pracuju v tom 20 let, takže si troufnu zase říct, že nějakou zkušenost mám. A mě tyhle věci vlastně zarazily velmi pozitivně. Jakože vlastně tam není ani žádný kalkul, spekulace, že budu vypadat hloupě nebo nehloupě. A mě to vlastně zaujalo a já ty věci tam jsem dala třeba hrozně jako pozitivně. Mrzí mě, pokud někdo čte negativně, ale zase... Já jsem se s tím ještě nesetkala, že by někdo řekl, ježišmarja, ty tam odpovídají hloupě v té lokalitě. Já jsem se setkala vždycky jenom s tím, že řekli, tyjo, tohle by mě nikdy nenapadlo. Vždycky, do teďka jsem se setkala jenom s pozitivní jako interpretací. To, že prostě někdo na Facebooku píše urážky, to je jako jiná věc a já je moc nečtu. Ale když třeba vezmu tenhle ten příklad. Potom myslím, byla ukázka, nebo byste tady někdo dávali příklad těch voleb. Že to je takové vlastně jako trapná anketa, ne? Vy jste říkala, že když se... My jsme dělali jakoby celý 2 dny, vlastně jsme zjišťovali, koho lidi volí v lokalitě, nebo že koho, jestli vůbec jdou k volbám. Nebyl v tom vůbec žádný záměr. Někoho ponížit, prostě ukázat na to, že je někdo hlupák, nebo že vlastně nikdo tam volit nejde. Buď to dělám špatně tu anketu, ale ta otázka zněla úplně normálně. Jdete k volbám, nebo jdete někoho volit? Z 90 prostě, ze 100 dotázaných nám 99 si z nás dělalo srandu, nebo nám prostě říkali nějaké absurdní odpovědi, nebo nám řeklo, že budou volit jenom za peníze. Teďka já se ptám, je mou povinností, teda, nebo udělala bych to líp, kdybych to tam vůbec nedala,
Nebo mám to tam přiznat? Jo, já se teď jenom jakoby ptám, jo, když teďka se bavíme čistě o portrétu lokality. Pro mě, já to třeba vůbec nevnímám tak, že se někomu jakoby vysmívám. Ani to nevnímám tak, že to znamená, že jsou všichni hlupáci, protože v Bedřichovicích, kde já pracuju, tam taky půlka lidí třeba nejde volit. Jo. Ale přijde mi důležitý to prostě ukázat. A nevidím v tom žádný prostě vyloženě negace. Rozumím, že z vaší perspektivy to vypadá, nebo vy to vysvětlete tak, že když to bílí, tam neromové uvidíte, řeknou, ježma, ty ani nikdy ty ani nevolí, ty ani neví, co to je za politický, ty ani neznají politické strany, ale já jsem se s tím opravdu nesetkala. To, na co jste se ještě ptal vy, jakým způsobem jsem to dělala? Těch otázek je tam fakt, jako, to jsou teď tisíce otázek na tisíce témat. A já jsem se prostě na základě ní chtěla přijít na to, co je ta lokalita. Není v tom žádný kalkul a nic takového, to znamená, že jsem denně přicházela s něčím jiným a vždycky jsem tu otázku nebo koncipovala, takže jsem chtěla na něco nového přijít. Jo, nebyla v tom žádná jako přesně vypracovaná strategie. Jo, prostě zároveň si myslím, že řada těch mých věcí, která tam je, je teprve reakce na humor, který jsem tam našla. Když obejdete 19 zastaváren, tak tam prostě se nedočkáte žádné normální odpovědi. Všichni si z vás dělají srandu. Pokud opravdu tam nejdete na něco prodat, tak vás všichni parodují, všichni si z vás dělají srandu, neustále jsou tam nějaké jako slovní erotické narážky a tam prostě spousta toho uličního sběru prostě ze zastaváren, tam žádní Romové nejsou. To jsou tam prostě zastavárny vlastní jenom neromové. Jo, prosím vás, nezaměňujeme pořád, že to je jenom o nich. A tenhle ten humor, který mě teda přijde hrozně odzdravný, který vám může připadat třeba ponižující, ale já to tak nevnímám, myslím si, že může být taky jedním mostem, jedním z mostů, jak tu lokalitu vnímat. Nejenom tak, že to prostě špína, nějaká agresivita a někdo tam prostě fetuje, jak jsem se pořád setkávala s okolím, ale že to může být i tohleto, i normální prostě humor. Můžeme se bavit o kvalitě toho humoru, o vkusu, ale i přesto si troufnu říct, že podstatnější je to, že se zasmějem a ta kvalita humoru je až na druhém místě. Jako pro mě. Jako jo. To znamená, že nemám jednoznačnou odpověď na to, na co jste se ptal. Vzniklo to prostě jakoby tisícem různých způsobů. Děkuju. Chtěl by někdo... Já se můžu k tomu humoru. Ta kniha je prezentovaná, že jste zachytila autenticitu. Aspoň takhle zvenčí, nebo vám. A jako Rom, který jakoby vládne dostatečnou znalostí interního prostředí své komunity a chápe některá specifika zvláštnosti této komunity a naší mentality, můžu říct, že tak, jak třeba v některých pasážích jste humorná vy, tak naopak ty Romové si z vás taky kolikrát dělali legraci. Takže ta autenticita, jakoby když jste takhle prezentovaný, tak to opravdu tak není. Přesně tak, a já vám opravdu znám řadu odpověď Romů. Odpověď nevím, je taky běžná u nás. Přesně jo? Tak, já řadu Romů, Tibor Tonka, který dělal ten romsko-česko-romský kalendář, mi řekl, že se celou noc, že to rozhodně četli a celou noc se tomu smáli. Je to olašský Rom. Já si myslím, že prostě, je to, co říkal pan Barša, že je prostě hrozná chyba se teďka prostě říct, že to teda jenom ponižuje Romy a nikdo se tomu nesměje. Já znám opravdu i Romy, kteří se té knížce smějou. Já se vás nechci dotknout, ale kolikrát jste byli v té lokalitě? Mě by to jenom jako zajímalo. Já jsem se v Brně narodil a v podstatě jsem součástí té lokality, když to řeknu. A vy? Já jsem tam pracovala v Dromu, teď znova, a jako studentka jsem tam docházela, mi přátelé, umělci a mi kamarádi ze školy na Bratislavské žili. Jo, mě by to jenom zajímalo, proč se vás to zeptat? Já jsem chlapec z osady, z východního Slovenska, čiže já jsem se narodil v osadě, kde žije 3000 Romů a doteraz tam mám celou teda rodinu a ono tie väzby a to správanie sa v podstate je dosť podobné. V podstate v takýchto nejakých spoločenstvách není to tá osada, ktorej som sa narodil, to nie sú chatrče, to sú murované domy, čiže a dokonca tu mám rodinu. Ja som tu bol asi trikrát a vždy za každým som tu našiel svoju rodinu z Levoče. A čiže bol som za každým múzeu a vždy, keď som teda, bola to úplne náhoda, keď som vyšiel z toho múzea, tak som stretol nejakú svoju rodinu z Levoče, takže to bola úplne náhoda. Ale mám tu aj rodinu. Čiže približne viem, o akej komunite rozprávate, o čom rozprávate a teda není to cudzie. Jo, rozumíte tomu, že ten humor se prostě tam běžně vyskytuje. Není to prostě...
Není to prostě, nebo tady Mirek je, byl, promiň, byl terénní pracovník, takže myslím, že k tomu taky může něco říct. Chcem povedat, že já chápem, že vám ten že vy jste teda mala potřebu ten humor pretavit do té knihy, ale či viete, čo to spôsobí, akože, že naozaj cez ten humor budú vnímať v podstate ľudí v tej lokalite, cez ten humor. Oni naozaj, ako možno to nie je pravda, čo vám hovorili častokrát, akože to, čo vám rozprávali, možno nebola pravda. Ale vy áno, a zrejme samozrejme. Aj priznávate, že vy to uznávate, ale ľudia, ktorí to budú čítať, to uznávať nemusia. Ako, oni to môžu prieť ako pravdu. Oni to budú prijímať v podstate, že je to tak. A ja preto hovorím o nebezpečenstvách v podstate takéhoto... Ale já jsem se setkala vlastně spíš, když si lidi čtou uliční sběr, tak já jsem se s většinou setkala, co to je za kreténa, který říká tohle o Romech. Než že by někdo řekl, že to jsou kreténi, jaký to mají humor. Já jsem se setkala s úplně opačnýma reakcema. Tak, já bych... Utíká nám čas, takže... se to týkalo totiž určitě. Trochu něčeho. Já vám dávám 2 minuty a potom ještě 2 minuty panu Oplatkovi a pak se posuneme dál. Já bych možná to trochu uvedl na pravou míru s tou autenticitou, to asi vzešlo z toho, co jsem k tomu psal. A já jsem to myslel tak, že ta kniha je pro mě odrazem autentické zkušenosti a autorky s tím místem. Jo, to možná nevyznělo možná dobře z toho mého textu, protože jsem si naprosto jistý, jako řada z nás má zkušenosti s tou lokalitou nebo tak, a každý bychom měli přitom ty zkušenosti dost jiný, naráželi prostě na mnoho různých úhlů pohledu nebo naprosto odlišné věci, takže já si myslím, že by bylo chybou, nebo sám jsem nechtěl, aby z toho vyznělo, že práce Kateřiny Šedé je prostě jakási pravda, autentická pravda o té lokalitě. Proto zdůrazňuji celou dobu, že potřeba to vnímat. 3 roky je strašně málo. Prosím? 3 roky je strašně málo. Určitě, ale zároveň říkám, že tam jsou ty kritéria za mě potřeba vnímat, jako že to je umělecké dílo. A ještě k tomu, co říkáte vy... Já navážu vlastně na to, co říkal i Pavel Baršan, tak já, že to je vlastně riziko té umělecké práce, že se pohybuje na určité hraně toho, jak to bude interpretováno. Ale podle mě to stojí za to riziko a říkám stejně, jakože, že je hrozně fajn, kdyby se tomu dala důvěra, ty věci, které jsou tam zobrazeny a můžou být vnímány negativně, tak se na ně zkusit podívat, jakože je to vlastně úplně naopak. Co je negativního na tom, že někde stojí hloučky nebo že někdo odpoví zajímavým způsobem. Nějak to neznamená, že on je hloupý, že je ponižovaný. Fakt záleží na úhlu pohledu a chápu, ale že vy v tom vidíte toto třeba, jo? Protože to tak vychází jo. Z nějaké zkušenosti. Děkuju a dám ještě slovo panu Oplatkovi, aby mohl reagovat. Já jsem chtěl jenom říct, že mám pocit, že se tady jako začínáme přesvědčovat, že ta lokalita je vlastně jako super, že je tam spousta jako super lidí a je všechno tam jako fajn, akorát se to ještě neobjevilo. Tak jsem chtěl říct, že ona je fakt jako, asi to všichni víme, jako je výrazně chudá, je výrazně špinavější, fetuje se tam výrazně víc a je tam i výrazně víc agresivity, minimálně takové té explicitní na ulicích. To jako za těch 10 let jsem zažil spoustu situací, kdy to můžu potvrdit. Ale a je to zároveň jako výrazně odlišná od zbytku ať už Brna a myslím si, že i jako spousty míst je fakt jako autentická nebo jako jedinečná. A zároveň chápu, že jako velice těžké tu lokalitu zachytit a popsat, aniž by prostě člověk nebo ten, kdo se o to snaží, sklouzl do nějaké jako prvoplánovosti nebo nějaké plagátovosti nebo jenom promínal klišé. Tak to jsem jenom měl potřebu tady říct, že to vlastně jako není tak, že to je jako neobjevený drahokam v tom smyslu, že tam jsou jako strašně fajn lidi. Dobře, tak jo, určitě, tak. Já jsem ještě chtěla reagovat na vaše křídlo v tom, že mi přijde, že si trošičku protiřečíte v tom, že na jednu stranu říkáte, že tady ta knížka vlastně nedokázala jako vůbec nic, že ani nic dobrýho, ale ani nic špatného. Ale na druhou stranu, proč je tady třeba tolik lidí na téhletý debatě, nebo proč ta knížka se tolik jako prodává? A zároveň vlastně jste říkala, Edito, že
Jo, zároveň jste říkala vlastně, že ta knížka nespůsobí teda nic, ani nic dobrýho, ani nic špatného, ale že dostala cenu za publicistiku a bojíte se, co přijde příště. Tak to já se už neorientuju v tom, jestli je to teda takový zlo, nebo jestli to není nic, co teda... A jestli vůbec vnímáte na té knížce aspoň něco jako pozitivního, našli jste tam aspoň něco, co vám přijde pozitivní, nebo je to skrz na skrz špatně? Tak já jsem se jako prostě smála. Když jsem se měla smát, tak jsem se smála. Mě tam jako prostě odpovědi některých respondentů přišly opravdu vtipné, opravdu pohotové a chytré. A poznávala jsem to. Pasáže o mrtvých byly tak, jak je znám z vyprávění mojí babičky, tak, jak se o nich mluví u nás doma. Takže jako shledávám tam spoustu pozitivního. Ale není to to, co to asi má být, jak to bude čteno, pokud by to bylo hodnoceno z hlediska uměleckého i, dejme tomu, etnografického nebo romistického. Zajímavý počin, ale strukturální změnu to nespůsobí a nespůsobí to třeba v prostředí bratislavské ani jako žádnou změnu v těch životních příbězích těch lidí. Ale pokud se podaří změnit nebo donutit k přemýšlení každého gádže, že se nemá bát hloučku Romu, bezva. Nic proti ničemu. Dobře, tak já vám poděkuju. Tady tu otázku bych asi ukončil, a protože se nám blíží 10. hodina. A 9. Pardon. Tak jsem neposunul čas. A dobře, tak právě tím jsem chtěl říct, že dáme slovo publiku. Dobře, a takže budeme se hlásit, já budu vyvolávat, a takže paní první dostane mikrofon. Aby to bylo do záznamu. Mě by hodně zajímalo, protože vlastně některé reakce jsou evidentní, že neznáte práci Kateřiny Šedé. Nevím, jestli znáte práci, kterou dělala v Lyonu. A když mluvíte o těch hlavičkách, jak jsou nedůležité, tak možná by bylo dobré, kdybyste se na ně podívali, protože byste pochopili, že to není model, který nefunguje a který dělá v mnohem nebezpečnějších oblastech, kde už to je opravdu velmi, velmi nebezpečné. Ale není to jakoby, že by to někde tady pasovalo na jedno místo. Možná by bylo dobré, kdyby Kateřina třeba o tom i řekla, protože vám to najednou úplně jinam věde a nebudete vidět tu situaci jenom jakoby z jednoho úhlu, ale z úhlu celé té práce, kterou vlastně dělá. A pak možná se dokážete i vy podívat na to trošičku jinak, protože si myslím, že to je hodně jednostranné, i když to chápu. Kdo si přeje reagovat z hostů? Jo, určitě. Tak já tady na dotaz paní můžu říct jedině. Tak to podobně mohu operovat i já, že spoustu reálií a specifik naší komunity neznáte do takové hloubky jako my, a proto nemůžete pochopit zase vy nás, to, proč se nám to nelíbí, nebo to, proč se nám to zdá, že to prohlubuje stereotypy. A co se týče laviček, já si nejsem jistý, že lavičky vyřeší situaci sociálně vyloučené lokality. Když tam je třeba drogová závislost, jsou tam sociálně patologické jevy. Toho si nejsem jistý. Ale my jsme se bavili o sociální... Stmelení lidi. A tady ta kniha stmeluje. No, já teda na chvíločku, lebo já jsem těž vnímal v podstatě aj cez vás, aj cez autorku, že tie lavičky sú spôsob, ako zlepšiť ten stav v tej komunite. Vnímal som to dobre? No a ja teda, no, tak teda autorka hovorí, že áno. Tak, a ja vám hovorím, že žiadna lavička v tej lokalite nedá vzdelanie žiadnemu dieťaťu.
A já hovorím, no ale tak prečo nás idete presvedčať, že tie lavičky sú teraz ako nutné v tej lokalite? Nepresvedčate nás, keď my sami vieme, a to mohol politik, ktorý tu jeden z nás, ja som teda politik tiež, ale na Slovensku, ale tu teda miestny politik mohol súpať takto riešenia. Ale zatiaľ ako povedal o tom, že v tej lokalite sú v údzovkách zlí ľudia. Ale mohol povedať riešenia. A ja hovorím ešte raz. Lavičky nepomôžu ani zmierniť napätie medzi ľuďmi, ktorí tam bývajú. A nezmenia v podstate to prostredie. Ja chápem, že možno ako ľudia budú mať kde sedieť a nebudú postavať, ale nejakým spôsobom nezlepší ten stav v tej komunite. Preto pre mňa lavičky sú v odzovkách smiešne, teda smiešne o tom rozprávať teraz. Tak, pardon. Prosím, ať se hlásíme, kdo chce mluvit. Kdo má... Dobře, tak pardon, první ruka před vámi byla tam vzadu a potom budete vy. Dobře. Máme nějaké pravidla, tak je budeme dodržovat. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat jen na konkrétní část té knihy. Tam jsou rozhovory ohledně ukradeného mobilu. Tazatel anonym se ptá, respondent anonym má ukradný mobil, kde ho mám hledat. Mě by zajímalo, jaká byla motivace pro vznik těch scének a jestli tohle byla reálná situace nebo nahraná situace. Jak spousta dalších v té knize. Jo, je to reálná situace, když mě ukradli telefon. Co se stalo několikrát v lokalitě. Dobře. Tak, děkuju. A tady byla další zdvižená ruka a potom tam pán vzadu. Dobře, takže pán tam... Chtěla ještě teda trošku reagovat, jo. Já si myslím, že by každý přece mohl přispět něčím. To musí pořád jakoby všichni vyřešit celou otázku. Teď prostě David udělá ghettofest, někdo udělá lavičky, někdo udělá zase to. Já vůbec nechápu, kde se vzala tato jako hrůza, že prostě každý má právo něco udělat, jenom když prostě všecko vyřeší. Jako já si myslím, že se to přece skládá z těchto těch jako drobností a detailů, že muzeum něčím přispěje, že David udělá prostě jako kus práce v ghettofestu ze sociálním bydlení. Já tam dokopu lavičky, ok, tak je to kravina, dejme tomu, já si myslím, že to má smysl. Vy zase uděláte knihu o pozitivní historii, o historii Romů, já udělat neumím, takže já udělám tohle. Proč to nemůže být takhle? Proč se budeme jako vzájemně obviňovat, že ani jeden z nás nevyřeší tu otázku? Rozumíte mi? Dobře, děkuju. Pan se vzdal slova, takže můžeme se hlásit dál. Takže tam. Tak jo. Velká část toho problému podle mě je právě v té absenci toho komentáře. Ale to není problém v tom, že tam ten komentář není. Problém je v tom, že vy nám ten komentář dáváte tím, co, jak o tom jako mluvíte ve všech možných rozhovorech a teď. Prostě já naprosto chápu, pokud vy vytvoříte nějaký umělecký dílo, který už nepotřebuje další komentář a každý ať se ho interpretuje, jak chce, ale vy to neděláte. Vy nám pořád říkáte, jak si to máme myslet. A to si myslím, že je jedna z velkých problémů celé té knihy. Druhá část je, že ten autentický humor je autentický humor jako váš. Protože vy pokládáte ty. Vy jste tady dvakrát už zmínila příklad toho, že jste takhle, kdy vám odpoví nějak vaše dcera nebo nějak vaše babička, ale jak tady někdo z diskutantů zmínil, tam máte ten vztah a tady to je jenom se ptáte lidí na ulici a to je jako obrovský rozdíl. Další věc ještě je, že vy jste třikrát teď vlastně o svém projektu mluvila jako o výzkumu. Za dnešní večer jste to minimálně třikrát řekla, že to je výzkum. Dvakrát padlo slovo výzkum, jednou průzkum, dokonce jsme to tady povídali. Můžeme to pak z toho záznamu spočítat. Každopádně vy vlastně se pohybujete na pomezí toho umění a je to netypický umění, je to umění s přesahem, je to umění s koncepcí. A proto si myslím, že vy se občas prostě vzdáváte té zodpovědnosti v tom, že jakoby občas jste jenom ta umělkyně, ale občas tam prostě říkáte, že to má ten důležitý přesah. A prostě jako vy jste měla metodu, a já myslím, že tu metodu, kterou jste použila, já už jsem to psal, je prostě vám vytvořila
ten, jako tu perspektivu a vlastně ten pokřivený pohled na tu lokalitu. A vypovídá to nejvíc o tom, že vy jste zůstala, jako vy se s těma lidma moc neznáte. Jestliže, kdybyste se ptala úplně stejně v Novém Lískovci, podle mě dostanete úplně stejné odpovědi. Ale hlavně, když člověk se potkává krátce s těma lidma každý den, už jako dokončuju, tak zjistí prostě, že ty lidi jako nejsou jako jenom vtipný postavičky. A v tom si myslím, že ta pitorisknost je problém, ale že prostě jako. Jak to tam je zmíněno, prostě, že je nezajímá, co bylo včera a co bylo dneska. Jestliže bojujete proti stereotypům, vy jste ho nahradila jakoby jiným stereotypem. Jedno, jestli negativně nebo pozitivním, to je úplně jedno. Ale je to stereotyp. Můžu se vás zeptat jenom, kolik času jste v té lokalitě třeba strávil vy, když tak přesně víte, jaký tam ty lidi jsou nebo ne? Velmi dlouho pracuju tam s Romama a pracuju tak, ale jako víte co, já si myslím, že to zase tak důležitý není. Já si myslím, že takovýhle věci se dají zhodnotit i jako z hlediska prostě nějaký metody a metodologie. Ale vy asi potřebujete metodu a metodologie, ale... A já právě říkám, že je špatná. Tak kterou použila Kateřina? No protože je prostě váš názor. Evidentně jako ten výsledek, ke kterému došla, je jako dost prostě posunutá perspektiva, ke který by došla i kdekoliv jinde, pokud by použila stejnou metodu. To si myslím. Ale fascinující jako výsledek. Vy jste dělal nějaký výzkum, průzkum, že tohle to víte? No, jako říká se tomu třeba sociologie, ale jako dá jo, se to tak ale, udělat. Jo, no. Ale my jsme nenapsali žádnou sociologickou knihu, to je možná ten základní problém, že jo? A ještě jsem se chtěla vrátit jenom k té vaší první otázce. No. Nebo ani nevím, jestli otázce, když jste zmínil, že ta kniha by potřebovala komentáře, ale Kateřina nám ty komentáře poskytuje těmahle rozhovorama a vlastně říká, co si o to máme myslet. Já si myslím, že Kateřina říká, že vysvětluje to, jak to ona myslela a že spousta čtenářů, kteří čtou tu knihu, tak je vůbec nemusí zajímat žádný doprovodný Kateřinin komentář. A někoho zase zajímá jenom Kateřinin komentář, ale nezajímá ho ta knížka. Tak aspoň jako já si myslím, že ten vysvětlující komentář do té knihy nepatří, protože tu si má prostě inteligentní člověk interpretovat jako sám a nepotřebuje k tomu ve všech případech nějaký dovysvětlující komentáře. Já jestli můžu, tak já zareaguju. Budu navazovat na vás, ale i na to, co říkala Kateřina k těm volbám a že vlastně jako jak měla postupovat. Vlastně se tady celou dobu o nějaké metodě mluví, jestli o sociologické nebo umělecké, se už dneska nedozvíme. Každopádně je to úplně jedno, protože mír na světě nenastane. A Kateřino, když jste pokládala jako nějakou otázku, dostala jste jako nějaké odpovědi. Těch odpovědí tam bylo víc a vy jste provedla výběr a v té publikaci zveřejnila jenom jednu a to tu, že Rom jde volit, když za to dostane peníze. Je to tak? To je v pořádku. Ano, máte pravdu, ale těchto odpovědí jsem dostala asi 50. Přesně tak, takže jste provedla výběr. A teď vám řeknu, jak to bude číst člověk. Ale možná, jako ale stejných. Dobře, to je v pořádku. Úplně v klidu, všechno je v pořádku. O co jde, je, že tady jsou jako prostě známý kauzy, a kdy Romové, pokud se účastní voleb, a jsou to mediálně známé kauzy, a jako člověk, který je tomu znalý, ale i člověk, který čte běžně třeba Blesk, a zná tu problematiku, tak si bude myslet, že Romové jdou volit Rom, pokud dostane zaplaceno. A vy jste tady ten stereotyp, jenom tím výběrem v té publikaci, z té sady těch odpovědí, to je jedno, jestli to byla četnost. Minimálně tam měla by teda informace o četnosti, proč jste ji vybrala. Protože takhle jako opravdu vypadáte, že jste se jela vypořádat do Bronxu se svýma démonama, ale nevypořádala jste se s nima. Tak... Ne, teď bohužel před váma se přihlásil, takže v dalším kole bude zase prostor se přihlásit. Dobře, tak pán tam vpravo. Dobrý den. Já bych chtěl jenom podotknout jednu věc. Tady bylo řečeno, že tady navštěvovali Romy a prostě tady tato celá knížka vznikla z rozhovorů a z návštěv Romů a tak dále. Ale to není pravda, protože já jsem tady bydlím 40 let, a já sám Romy neznám. A vím, kde přesně byli, a neznám. A když s nima mluvím, tak očima. Protože vím, že se k ním nedostanu. A vy jste se k ním dostala jak? Jak jste se k ním dostala? Tím, že jste jim koupila bomboněru, nebo že jste jim dala 200, nebo jak? Jak jste se k ním dostala? Takhle? Jak jste s ním dostala? A koho myslíte? Konkrétně. Máte tady všechny ty lidi? Ano. Máte tady ty lidi, co jste s nima dělali ty rozhovory? Jakože si myslíte, že se ty rozhovory jsou vymyšlený? Já se ptám, jestli jsou tady. Ale to přece neznamená, že ty lidi tady nejsou přítomní, že se s nima ale ty rozhovory... Ale pokud přijdete ke mně domů a budete se mnou dělat rozhovor
A já ten rozhovor s váma udělám, tak to znamená, že kvituju tu vaši knížku, mám nějaký zájem na tom, ale chtěl bych, aby byli tady teda, v tom případě. Ale řada lidí přišla na oba dva křesty knih, to přece neznamená, že musí chodit na všechny diskuze. To za prvé. No. Všechny rozhovory, které jsou v té knize, jsou natočený, můžu je poskytnout, i přesto, že nechci. Jasný, dívejte se. Řada z těch rozhovorů je dokonce vlastně zautorizovaná, ano. Dostali k náhledu, mohli je opřipomínkovat, ano. Mohli nám je poslat a řada lidí dokonce v průvodci chtěla být. To znamená, že dokonce nás kontaktovali a chtěli tam ty informace doplnit. Dívejte se. Takhle průvodce vzniká. Já vám teď vám něco povím. Teď, co jste řekla, tuhle větu, tak je lež. A nezlobte se na mě, protože já znám komunitu Romů. Vím, jak se chovají. Nikdo za váma nepřijde z nás a bude vás prosit o to, aby s váma udělal komentář. Vy jste se tam dostala, nějakým způsobem jste se tam dostala. Není mě jasný, jakým. Jo? Ale nějak jste jste se tam dostat, že jo? Jo, ale to přece nemůžete myslet vážně. Já to myslím vážně. Dejte mě domluvit. Já 40 let bydlím tady a já znám všechny Romy. A víte, s kolika ti se má bavím? 10%. Víte proč? Protože v životě bych se nedostal k ním domů, ale hlavně ani nechci. No, tak to pak počeji. Ne, vy mě nerozumíte, ani nechci, protože vy jste si vybrala komunitu takovou, která vám šla pod ruku. Ale ke mně byste se domů nedostala. Ale to přece není pravda. To je pravda. Jsou stovky, kterými já jsem vedla rozhovory. Ne, tohle, co vy tady mluvíte, je všechno lež. Lež. Myslíte si, že prostě tady tohle nějakým způsobem projde? Tak já děkuju. U nás ne, u Romů to neprojde. Protože my víme, jak to je. Jo? A to, co vy tady mluvíte, to je všechno. Tak já dám ještě prostor našemu hostovi tady. Tak já jenom, jestli můžu navázat tady na dotaz. Vy jste říkala, že levé křídlo, že moc nechápete levé křídlo, protože ať si všimneme, kolik je tady lidí. Já, podle mě, je tady tak 30-40 lidí. Není tady masa lidí, která zaznamenává nějaký lidskoprávní moment, kdy se zbližujeme. Jo, uvědomme si to. Diskutujeme tady nad knihou Brnox, která očividně zatím nepřináší nic pozitivního ani nic nezlepšuje. Očividně, ale to je třeba váš názor. Já si myslím, že pokud se prostě mění uvažování jednotlivců, tak to je velká věc. Není moc, podle mě jo, to je smutný, pokud si myslíte, že ne. Protože, já nevím, to potom... A samotní respondenti tu nejsou. No, a to je Lukas Čelo. Přesně tak. Tak. Chcete se... Pardon, můžu vás... A vždyť to není pravda, je tady někdo, kdo je v knize, třeba pan Danihel nebo pan Bagár, který má syna klavíristu, který je uveden v knize, to není pravda. Na křestu... Nejsou, ale vy jste chtěli... Ale to jsou přece příklady. Tak, pardon. To jsou přece příklady. Ale když to není... Pardon, ale se není, vrátil k formátu nás, ale to není portrét odpovědi. Romů, to je portrét lokality. Teď polovina té knihy jsou majitelé různých firem, jsou to lidé, kteří bydlí na armádě spásy, jsou to deratizátoři. Teď ta kniha je tvořena, Kriste pane, z řady různých lidí. Děkuju. Není, ona je tvořena z lidí, kteří žijou nebo pracují v té lokalitě. To není přece dokonalej portrét romské komunity, která bydlí v tomhle místě. To je, tak když si tu knihu přečtete, tam je desítky rozhovorů s úplně jinýma lidma, kteří pracují na finančních úřadech, jak jsem říkala, deratizátoři v různých firmách. To přece není takhle jednoznačně koncipovaná věc. V nemocnici, v úrazové nemocnici vysvětlují prostě, co je tam za úrazy. Na školách, kdy to přece není pravda, to, co nám tady říkáte, že to je obraz Romů pokřivený, že já jsem nikam nešla. To jsou všechno skutečně autentické záznamy. Tak pardon. A jak by to teda mělo být? Já bych vás poprosil... No a jak... Můžu vás poprosit, aby mluvil jenom ten, kdo má mikrofon? A ne, máte zájem se teďka přihlásit? Dívejte se, já jenom už... Dobře.
Chtěl bych jenom podotknout tady tu věc. Velmi krátce, prosím. Jo, krátce. Já tu knížku, já nejsem spisovatel jako vy. Nebo nějaký prostě respondent něčeho, čeho jste napsala. Ale já chci jenom říct to, že my nejsme, my ta komunita Romů, v žádném případě, když s váma budeme mluvit, vy jste je navštěvovala, já nevím, obden, nebo za jak dlouho vy jste zjistila, že ta rodina je doopravdy taková, jak vy píšete. A četla jste tu knihu víc, vám vůbec zavřená, u nich ale to, já jsem ji četl, to není podstatný. Není to podstatný, co bavíte? Ne, já jsem ji četl, proto o tom mluvím, jinak bych o tom nemluvil. A teď řada těch věcí v té knize nepotřebuje dokonalou znalost té rodiny. My jsme hledali lidi různého typu zaměření. Některý jsem poznala víc, některý jsem poznala míň. Když jsme třeba dělali trasu víry, tak jsem hledala prostě svědka Jehovova, který by mě byl schopen poskytnout nějaký zážitek z toho, že vlastně přestoupil do té víry. Nebo prostě opravdu jsem se setkala s řadou lidí, kteří věřili tomu, že tady straší. A zajímalo mě prostě jejich autentické vyprávění. A k tomu nepotřebuju přece tu rodinu dokonale znát, když důvěřuju tomu jejich vyprávění. To přece není podmínka toho, že musíte všechny dokonale znát, abyste důvěřoval tomu jejich sdělení, které já jsem do té knížky přece dala. Tak. Já nevím, jak dlouho jste s nima mluvila, nebo jak jste ji dlouho navštěvovala, aby vám řekli, aby se vám vypravdili. Protože vím, že dobře, že to tak není u Romů. Aby se vám někdo vypravdil za několik hodin nebo tak. A to nebylo za několik hodin, teď máme, když tam jsou Romové, kteří do té knihy přispívali několika příspěvky, které dokonce sami napsali. Tak, teď se tady vepředu hlásí Vít, tak... Já bych měl dotaz na Kateřinu Šedou, jestli vlastně po tom, co tady zaznělo, jako vlastně takový kritický poznámky vlastně o těch stereotypech a o tom, jak ty stereotypy působí vlastně, jak ta komunita romská nebo představitelé romské komunity ty stereotypy vnímají, jestli by něco udělala jinak. Teď vlastně s tím to bude víc debat, že jo, a potom, co četla, jestli vlastně, když o tom teď jako se na to dívá, jestli by něco vlastně změnila nebo uvažovala o něčem jinak, nebo ne? No, asi bych dala do knihy ještě Moravský Manchester, ten tam chybí. A vzhledem k tomu, že já se zabývám tím, co to způsobuje, i přesto, znovu říkám, i přesto, že chápu tyhle reakce, tak já od lidí, kteří ty knížky čtou, chodím s nimi do té lokality, tak mám úplně jiný reakce. Já se přiznám, že jsem celý 3 roky nevěděla, jak to mám udělat. Já jsem pořád to předělávala, každý den jsem prostě začínala znova. A za tou knížkou si prostě stojím. Takže já bych na ní nic nezměnila. Já samozřejmě respektuji názor každého tady z nás, protože to je naše právo základní. Každopádně já se nikdy nemůžu vyjadřovat k té umělecké části, protože nejsem umělec. Já nedokážu nakreslit postavu dítěte, jo, když to řeknu takhle. Ale tak jakoby mám respekt k vám z toho uměleckého hlediska, tak co se týče tohoto tématu, tak si myslím, že jste šlápla vedle. Jakoby ne každý může dělat všechno. Někdo umí hrát, tak hraje na gitaru. Někdo umí malovat, tak maluje. A někdo vyrostl uvnitř romské komunity a může třeba sbírat jakoby provádět nějaký výzkum, protože vládne tou znalostí toho. A nebo naopak sbírá, dobře, má 3letou zkušenost tady s tím, ale do jaké míry je to autentické, do jaké míry to může negativně ovlivňovat tu komunitu, potažmo společnost jako takovou, to už je otázka. Tak děkuju za komentář a teď dám slovo pánu vepředu, tady mikrofon. Já jenom takovou malou poznámku, kterou jsem si všiml. Tady to levý křídlo, když něco říká, tak mluví jakoby za sebe. A když mluví to pravý křídlo, tak to mluví jakoby za někoho. Jo? Neříká já si myslím, nebo jo, tam ta paní už říká, bude to tak a tak. Jo, prostě vždycky je to jako mluvíme za někoho. Jo, to si myslím, že je z principu špatně. Jako. Já nemám ten pocit. Já mám pocit, že vy mluvíte jakoby za Romy, za všechny. To necháme
nevím, či jste pozorně počúvali, nemáte, ale já jsem právě, teda to je to, co tady musí zaznít, že vy tomu nemáte vlastně žádný mandát, stejně jako my nemáme právo, pokud já bych byl... Tak, pokud já bych byl někde na nějaké diskuzi a bavil se o romském průvodci o nás gadžech, já bych vlastně nemohl říct, gadžové to budou čízat tak, tak a tak a způsobit to, to a to. Já to nemůžu říct. Nemůžu to říct. Jo, protože to prostě nejde. To by musel být věštec. Ani ne. Můžeme poprosit, když tak mluvit do mikrofonu. Ale to nejsou žádný teorie. Chcete mi říct, tohle, že je to kvalitativnější než osobní teorie. Zkušenost? Tohle, osobní životní tohle zkušenost? Tohle je osobní zkušenost. Tohle je osobní zkušenost Kateřiny Šedák, která přišla prostě tohle není osobní zkušenost. Je to osobní tohle zkušenost. Tohle je tříletá práce ano. V terénu. Osobní zkušenost, osobní zkušenost je moje, protože já v tom žiju. Já žiju v té realitě. To je dvouletá osobní zkušenost. To nemůžete říct, že... Jste si, já vím, že je to nemožné. Žít, jakoby... Tak. Ne, nechtěl bych. No, děkuji za upřímnost. To říkám celou upřímně, nechtěl bych. To říkám celou upřímně. Můžu chvíločku teda. Samozřejmě, já jsem, ak můžete si prehrať jako záznam, ak je, tak já jsem stále hovoril o sebe. Vždy jsem teda zosobňoval věci a snažím se teda zosobňovat věci a nehovoriť v podstatě za nějakou anonymnou skupinu. Já sa vrátim k tomu úvodu, čo som povedal na úvod, keď si pamätáte. Nie som literálny kritik a nebudem hodnotiť v podstate úroveň, umeleckú úroveň tejto knihy. Avšak, tak ako povedal kolega, naozaj odborne to nebolo celkom šťastne teda spracované. Nedá sa to povedať o žiadnej nejakom metodologickom postupe, pretože toto bolo čisto v podstate podľa mňa nejaké skúšanie niečo a hľadanie v podstate možno nejaké senzácie, ale bez nejakého metodologického postupu. A čo toto nie je v podstate, ak ste sa pýtali kolego, že či napísal nejaké sociologické niečo podobné, či výskum alebo prieskum, to čo je za otázka od autorov, aby ste sa obhajovali tým, či niekto iný napísal. Vy ste teda použili, je pravda to, čo povedal kolega, trikrát ste použili vo vašej reči, autorka použila, že išlo teda o výskum, alebo o prieskum, alebo o niečo také. OK, snažíte sa prispôsobovať niekedy, tak ako sa to hodí. Dobře. Nevadí. Ešte raz iba zopakujem, nesnažíme sa v podstate nikto z nás hovoriť o nejakej literálnej hodnote tohto diela. To už zaznelo, pardon. Ja teda hovorím o tom, že tá kniha bude mať akýsi dopad v podstate na, a ja priamo hovorím na posilňovanie stereotypov a predsudkov. Tak, pardon. Ja bych vás poprosil, aby sme mluvili, jenom pokud máme mikrofón. Já se nečudujem, že Neromovia vám teda dávají tě pozitivné reakce. Vůbec se jim nečudujem. Vůbec se jim nečudujem. Tak. Dáme zase prostor publiku. První se hlásil tampán, potom vzadu slečna a třetí tam. Tak to uděláme a střídavě odpovíme. Já nejprve bych to vyjádřit vlastně poděkování za to, že se ta debata koná, protože je to důležitý, ale ne proto pro nějaké forma, abychom se bavili ad absurdum pořád dokola. Ale nejdříve bych vlastně zmínil to, ten neustále opakovaný termín výzkum a podobně a to odvolávání argumenty na to, že se Kateřina mohla, nebo Kateřina Šedá nějakým způsobem mohla opřít o nějaké věci. Bohužel, teď to bude jako střelba do mých vlastních řád, pohybuju se dejme tomu na poli sociálních věd a těch výzkumů v té lokalitě bylo prostě, to jsou většinou diplomky nebo bakalářské práce a podobně a nějaké větší práce a výzkumy se tam nedějí. A to je prostě velmi typické pro vždycky nějaké téma, které je jakoby konfliktní, které je teďka téma uprchlíku a podobně. Máme pocit, že všichni máme na to nějaký názor. Projektujeme si do toho problému své nějaké vize, nápady, předsudky, emoce hlavně. A to jde vidět i teďka tady, kdy každý máme vlastně na ten sale, nebo na Bronx, nazýváme to, jak chceme, každý vlastní názor a projektujeme si to do něj. Takže já bych se Kateřiny v tomhle chtěl zastat ve smyslu, že možná udělala opravdu práci, jakou žádný můj kolega etnolog, antropolog prostě v té lokalitě opravdu neudělal, protože my jsme strašně líní vylíz z těch našich kanceláří a prostě z toho univerzitního prostoru a podobně a udělat něco prostě v terénu. Za to jsem rád.
Druhá věc, kde je takové to ale, mně přijde, že Kateřina si v tomhle prostě trošku naběhla, protože, jak zmínila, používá neustále tu metodu, jakým postupuje ve svých projektech. Prostě opakuje to. A v momentě, kdy vstupuje do jakoby nerovného prostředí, ekonomicky, prostě jsou tam ty stereotypy a podobně, tak možná s některými věcmi prostě nepočítala. A já mám pocit, že 12 let zpátky Pavel Barša spolu s Tomášem Hirtem, Markem Jakoubkem byli účastníky takové podle mě nejdůležitější diskuze, která možná v rámci sociálních věd vůbec proběhla před 12-13 lety. A vlastně tehdy to jaksi dospělo do jedné věci, kdy vlastně Tomáš Hirt, Marek Jakoubek psali, se snažili deetnizovat problém vlastně Romů u nás. A cílili vlastně na sociální nebo ekonomické nerovnosti a podobně. Ale co z toho všeho vzniklo? Z toho jakoby, řekněme, dobrýho záměru, že vlastně vzniklo z toho to velmi známé pak slovíčko, které se jakoby usídlilo v diskurzu obecně uvažování třeba o Romech, a to bylo slovíčko nepřizpůsobivý, který pak vlastně Čunek vlastně použil jako v rámci politického programu a de facto dezinterpretoval, de facto ji zneužil do nějaké míry jejich práci. A já mám pocit, že prostě v tomhle si trošku Kateřina možná jako naběhla, že prostě takovými jako nezamýšlenými důsledky nebo nějakým nereflektováním těhle jakoby okolností té lokality nebo toho fenoménu, tak si prostě nějakým způsobem, že jsi možná naběhla, že možná kdyby se o tom tehdy jakoby nějakým způsobem přemýšlela nebo si dělala možná i nějaké větší, hlubší jakoby rešerže třeba té problematiky, že bys možná k tomu přistupovala trošku jinak, ale to je jenom jakoby můj názor, jak já si to prostě jakoby čtu tady tohle teďka, o čem se bavíme. Díky. To je všechno, děkuju. O slovo se hlásil David Doplatek, tady má mikrofon. Nikdo se mi neptal, přesto odpovím. Tam to, co říkal Michal, že si Kateřina naběhla, já si myslím, že by si naběhl kdokoliv. Že výtky směrem k tomu, že použila špatnou metodu nebo jako, že přistupovala chybně, jako vyznívá, že existuje nějaká dobrá metoda, která, jako kdyby se použila, tak by ten výzkum byl lepší anebo jako nějak objektivnější, ale ona v zásadě se domnívá, že tady v tom prostředí jako neexistuje. Kdyby existovala, tak už ta lokalita byla nějakým způsobem zachycena, pořádně popsána. Není pravdou, že se tam dělaly jenom bakalářky nebo nějaké studentské práce. Ta lokalita naopak je podle mě jako přerytá různými výzkumy. Tak poslední, co vím, se dělal někdy v roce 2008, kdy ho tam dělala Fakulta sociálních studií, tehdy na objednávku Úřadu vlády. My jsme potom, ještě když jsem pracoval pro Úřad vlády, si zadávali u sociofaktoru taky docela velký výzkum z roku 2010. Předpokládám, teďka se dělala docela velká rešerše výzkumu toho, co dělala Agentura pro sociální začleňování, když připravovala ten stávající plán, který se přijímal v roce 2016, tak ten podklad byl taky docela bohatý. Jako těch věcí tam podle mě docela dost jako namátkou vybavím. Ale vlastně žádný z nich jedna neměl žádný velký dopad. Výzkumnice Výzkumného ústavu práce a sociálních věcí, aby mi doplnila. Dobře. Pardon, tak aby jsme se posunuli dál, tak ještě Miroslav Meixner to chtěl krátce okomentovat. Jo, já bych se vrátil ještě k tomu výzkumu, jak tady zaznělo, že ona vlastně, Kateřina mluvila, že dělala výzkum. To je takový věc, co byla i pro mě problém, když jsem od umělců slyšel, že dělají nějaký výzkum, a pak jsem zjistil, že je to vlastně zaběhnutý terminus technicus, umělecký výzkum, což je dost něco jiného, než vlastně normální výzkum v sociálních vědách může a nemusí být, může to být dost podobné. Takže to jenom k tomu. A ještě jedna věc, vlastně při rozhovoru s Kateřinou, tak jsem se jí na toto právě ptal, pro mě to bylo taky docela zásadní téma, do jaké míry tohle reflektovala nebo ne. A přišlo mě právě docela zásadní pro tu práci, že v podstatě tímhle se nezabývala z mnoha důvodů, o kterých by se dalo diskutovat dál. Já jsem přesvědčený, že v tom je síla toho projektu a zároveň samozřejmě z toho vyznívají další různé kontroverze. A další věc, která tady byla nastřelená, tak je právě ten komentář, jako který u toho chybí. A znovu bych se vrátil zpátky k tomu, já osobně
jsem přesvědčený, že u tohohle typu uměleckého díla, jako když by přímo v něm byly ty komentáře nějak doplněny, že by to ztratilo na své síle, že v podstatě by se to rozpustilo samo v sobě. To je jako za mě tenhle ten pohled. Ale zároveň si nejsem jistý, jako jestli je dobrá cesta z toho ven, tady tou formou, jak se to reflektuje prostě v novinách přes různé kritiky, které píšou, jak to chápou a podobně. To není úplně šťastný. Ale přiznám se, že vlastně nevím, tohle je pro mě takový jako slepý trochu konec, ale na druhou stranu za sebe si myslím, že umělec nemá úplně tady tu povinnost, ačkoliv je to ta zodpovědnost nějaká, myslím, že třeba Kateřina tím, že jde tady do té diskuze nebo je nějak sleduje a tak, takže se snaží tu zodpovědnost prostě brát a zapojuje se do toho. V tom je to trošku šlamastika, protože pro mě je to pořád prostě kontroverzní dílo, jsem přesvědčený o tom, že funguje, ale je v mnoha ohledech na hraně. Děkuju, tak máme půl desáté, takže já dám prostor posledním dvěma otázkám, které už jsem slíbil předtím, takže tam dozadu. A já bych se chtěla zeptat Kateřiny, si vstoupnu, aby mě bylo vidět. Já mám totiž s tou lokalitou vlastně svoji vlastní osobní zkušenost jako člověk zvenku. Jsem se tam pohybovala v rámci několika mých činností, třeba tvorby dokumentárního filmu. A vlastně to, co, jako jak to na mě působilo jako na člověka zvenku, tak když jsem se začala ocitat v těch romských rodinách a dělat nějaké rozhovory a řešit nějaké konkrétní téma, tak jsem vlastně pocítila tak jako vlastně docela velký šok z toho, z té celé sociální situace tam, jako ekonomicko-sociální a z těch podmínek, v jakých tam lidi žijou. A vlastně to na mě působilo jako dost šokujícím dojmem. Já jsem z toho vlastně hrozně smutná. A i když jsem si uvědomovala, že tam je nějaký specifický humor, který je tam přítomný, tak vlastně toto bylo jako kdyby to hlavní, ten hlavní pocit, jo? Takový jako vlastně, který samozřejmě zapříčiněný, ať už je to nějaká politická vlastně vůbec strategie pramenící z komunismu, prostě xenofobie, rasismu ve společnosti, tak vlastně to bylo jako to hlavní a tak jsem se chtěla zeptat vás, jak to vlastně vy vnímáte, protože vy jste se vlastně nakonec rozhodla použít spíš ten humor, který tam jako nějak převládá v té knížce, ale určitě jste si musela uvědomovat i tu sociální situaci a takže vlastně mě zajímá, jak jste se s tím vy jako sama vyrovnávala a jestli třeba, protože mě to napadlo, že kdyby to vlastně bylo jenom celý o sociální situaci Romů v současnosti, tak vlastně může dojít třeba i k nějaké viktimizaci, což je jako taky jev, který není úplně žádoucí. Tak jestli jste si uvědomovala tady tyto věci a nějak s tím jako vědomě pracovala? Tak já jsem u každé té věci, nebo u každého bodu v té trase vždycky zvažovala, jakým způsobem ho zpracovat. Můžeme se samozřejmě bavit o tom, jak se mi to podařilo nebo nepodařilo, ale vždycky jsem se snažila, abych v té knížce dala věc, kterou nemůžete vygooglovat na internetu, pokud se to teda netýká třeba těch článků, ale musíte ji najít v terénu. To byl jeden z těch jakoby důležitých faktorů. Když jsem přišla třeba na ubytovnu Pohoda, která je prostě reflektovaná jenom negativně. Jo, tam prostě jako já jsem nenašla fakt nic pozitivního. A kohokoliv jsem se zeptala na Cejlu, tak mě vždycky řekli něco hroznýho o dětské prostituci, dokonce sám majitel. Když jsem s tím dělala rozhovor, tak mluvil skoro pořád jenom negativně. A já jsem, když jsem si potom tam sedla vlastně venku na pivo s těma jednotlivýma lidma a seděla jsem tam s nima několikrát, tak jsem si uvědomila, že oni jsou hrozně pozitivní. Všichni prostě. A ptala jsem se ho na to, jak vnímají tu ubytovnu Pohoda, která je reflektovaná jenom negativně. Já jsem tam opravdu nenašla jediného negativního respondenta na té ubytovně Pohoda. Tam vlastně jsou lidi, kteří přišli přímo z ulice, jsou tam lidi v hrozně těžkých sociálních podmínkách. Byla tam prostě slečna, která si vzala Roma a vyhodili ji z domu. Bylo to fakt hrozný, máte pravdu. Ale já, když jsem se s nimi o tom chtěla bavit, tak oni se o tom bavit nechtěli často. Často mě říkali, no ale my máme vánoční stromek a víte co, já vám ho ukážu, my ho ani jako nesklízíme, my vždycky si dáme na Velikonoce na něho dáme vajíčko a potom už ho necháme a rovnou si na něho dáme baňky. A myslím si, že tenhle ten jako způsob jakoby vnímání té reality mě přišel podstatnější, než tam reflektovat tu složitou sociální situaci a
ty negativní názory na to místo, který jsem měla pocit, že za mě už někdo udělal, jsou zastoupeny v médiích, jsou zastoupeny jakoby v tisku a měla jsem pocit, nebo to byl i ten můj přínos, že nechci prostě suplovat ani sociologii, ani antropologii, ani ostatní novináře. Já jsem prostě chtěla ukázat, a to je pořád jakoby vizuální umění, ukázat něco, co jsem v té lokalitě našla a mám pocit, že to nikdo nevidí. A to jsem třeba na té ubytovně Pohoda zrovna viděla, že tam prostě sedí normálně lidi a mluví o věcech, o kterých mě nikdy nenapadlo, že mluví. A proto je tam třeba to, co tam je z ubytovny Pohoda. Teďka říkám třeba konkrétní příklad. Zároveň, když mluvíme o tom sociálním, o té sociální situaci, samozřejmě, že jsem tohle to viděla, musím se přiznat teda, že zároveň na ulici Francouzská jsou prostě neuvěřitelně jako drahý byty, v kterých já jsem taky byla. Jo, nejsou to jenom tyhle ty byty, které tam jsou. Tam v té lokalitě žije řada studentů, žijou tam velmi bohatí lidé, taky mimo jiné. A já jsem vždycky zvažovala, jakým způsobem to jakoby reflektovat. A potom jsem si všimla toho, že když s nima dělám vlastně rozhovory, nebo když se s nima o té sociální situaci jakoby bavím, takže že tam vždycky ten humor nebo to zlehčení nějakým způsobem odpovědí na tu sociální situaci. A mi to přišel hrozně důležitý jakoby prvek na tom místě v mnoha různých směrech. Proto jsem s tím pracovala. A samozřejmě, že když jsme dělali ty jednotlivé kapitoly, tak byl velký dilema, co všechno tam dá. Ten průvodce samozřejmě v něm strašně moc věcí chybí. Mně tam třeba chybí každodenní život. Já jsem o to jakoby hrozně usilovala, aby jedna kapitola byla jenom každodenní život, třeba jedna jediná rodina a prostě její příběh. A to prostě se tam nevešlo. Jo, to bych musela o tom třeba dělat druhý díl. Jo, já neříkám, že tam je všechno. Strašně moc věcí tam prostě není. A zároveň teda bych chtěla ráda říct, že tam není strašně moc negativních věcí, které jsem v té lokalitě našla a nechtěla jsem je vůbec zveřejnit, aby té lokalitě neublížily. Jo, já si myslím, že kdybych zveřejnila všechno, tak možná tohle to je fakt proces s Miladou Horákovou už. Mám takový pocit. Jo, je v té lokalitě, David už na to narazil, obrovský problémy. Nejenom ta dětská prostituce, ale prostě šikana na školách, fetujou děti nebo zase dávají drogy dětem od 3 let. Prostě jsou tady příšerné věci. A já jsem celou dobu jako zvažovala, které ty věci tam dát, abych prostě nedávala návod na to, kde si ty drogy koupit, když to vím, jako jakým způsobem vlastně s těma věcma pracovat. A tím cílem bylo je neposilovat, ale zároveň je prostě přiznat, aby se skrz ně nějakým způsobem vlastně dalo pozitivně i k té lokalitě přiblížit. Já nevím, jestli se o tom dobře vyjadřuju, ale tím cílem opravdu bylo té lokalitě pomoct. Můžeme se bavit, jestli se to povedlo, nepovedlo, ale ten poslední záměr, a nevím, proč bych to dělala, bylo někoho jako ponížit, nebo prostě posílit nějaký stereotyp, to opravdu jako, vůbec nevím, proč bych to vlastně dělala. Jo. Tak jo, děkuju za odpověď a dám slovo poslednímu divákovi a pak si můžeme rozejít. Jo, tak děkuju. Já jsem bohužel celou tu knihu zatím nečetl, proletěl jsem to víceméně nějakým způsobem a možná navážu na to, co tady padlo předtím a to na tu debatu, která se odehrála v sociálních vědách a řekněme, kterou zastupuje ta plzeňská antropologie. Já jsem narazil hlavně na ten pouliční sběr, kde mě poměrně jako překvapilo, že právě používáte ty termíny a to označení, řekněme, Romka a bezdomovec na to, abyste rozlišila ty respondenty. A pro mě potom v tom ta otázka, jestli jste to nějakým způsobem jako reflektovali užití tady těchto termínů, protože myslím si, že zdaleka ne každý, kdo tak vypadá, se tak identifikuje, zdaleka ne každý, kdo vypadá jako Gádžo, se identifikuje jako Gádžo, možná se identifikuje daleko víc jako Rom. A zajímalo by mě, jestli by možná i v tom pro druhou stranu, která možná teďka tady je spíš za ty kritiky té knihy, jestli by pro ně tady v tomto potom bylo třeba něco jiné, kdyby, řekněme, ta etnická část jakože těch odpovědí byla méně zdůrazněná, nebo možná tam nebyla vůbec. Já si odpovím na tu část, jestli by mě to vadilo méně, kdyby to bylo jakože odetnizovaný, nebo kdyby respondenti dostali prostor vyjádřit se k tomu, kdo jsou, jestli by mi to méně vadilo. Já si uvědomuji, že pro Kateřinu to muselo být hrozně složitý a že tady tohle to nebylo jakoby její cíl, ona to ostatně jako neustále jako opakuje. Chtěla popsat lokalitu nebo život v té lokalitě a přiblížit jí většinové společnosti, což já jako prostě vítám. A jak jsem řekla, mě na té publikaci vadí jiné věci. Není úplně jasný, co to je, komu je to určený, ale ten průvodce je asi určený vám Gádžům, ne nám. A, takže já nevím, jestli
jestli jsem se vyjádřila jakoby dost jasně. Mně nevadí, že tady kniha jako průvodce je, nebo že tady bude. Jich bude spousta a já vítám každý přístup, každou aktivitu, která pomůže zlepšit situaci někoho, kdo je v nějaké společenské situaci, která není příjemná. Jsou to ti Romové, to oni jsou oběti, my jsme oběti a je jedno, jestli máme formální vzdělání nebo ne. Tady se společnost ještě nevypořádala ještě s některýma věcma, jako je třeba anticiganismus a různé. Mě jako aktivistu třeba jako víc mrzí, že se společnost nedokáže vypořádat s letama upísku, s protiromskýma sterilizacema, které tady jsou. Jo, to jsou naprosto zásadní témata. Tyto témata se jako prostě neotevírají. Ty můžou přispět k nějakému lepšímu, perspektivnějšímu soužití, jak říkal Tomáš. A mě v podstatě jakoby fakt jako Kateřino nevadí jako vaše práce ani ten výsledek, se kterým jste přišla. Pokud jste odkryla některé věci, jako je třeba dětská prostituce, a my to víme, v jaké situaci ty lidi jsou, jak uvažují. Já na ubytovně pracovala s těma, mobilizovala jsem lidi na ubytovnách, aby se vzepřeli třeba návrhu zákona o hmotné nouzi a podobně. Vedla jsem strategickou litigaci ve sporech s masokombinátem a podobně. Já vím, jak těžká ta situace sociální jako těch lidí je. A ta těžká sociální situace je často v tom diskurzu společenském zneužívaná a vydávaná za to, co se Jakoubek třeba s Hirtem snažili celou dobu, jak si odklonit. A já jako aktivistka a třeba člověk, který se podílí třeba i na vytváření nějakých policy na různých úrovních, se často jsem se musela setkávat s argumentem, proč třeba na politiku sociálního začleňování Romů, protože mě velmi záleželo na tom, aby to bylo pro Romy, protože je to obrovský problém, který samosprávy nepříliš dobře vnímají. Tak třeba právě tady tohle to, že se říká, vyřešme sociální problém Romů a přijde rovnoprávnost, tak se ukazuje jako klišé. Protože to není problém sociální, je to problém anticiganismu a velmi specifického rasismu vůči mojí menšině, vůči mým lidem a nám se to nedaří řešit, protože vy odmítáte chvilkama jako měnit myšlení a být racionální a nebýt emocionální. Mně v těch debatách chvilkama připadáte vy více emocionální než mě a přitom to chcete přisoudit mě, že já jsem emocionální. My se nedokážeme tady ani tady o tom bavit jako prostě věcně. Nejde to prostě. Já si myslím akorát, že zatím tahle společnost není připravená na určitý typ, dejme tomu provokací, které můžou být myšleny i pozitivně a v tom bych byla opatrnější. Proto jsem volala po nějaké jako zodpovědnosti, ne po konfliktu. Tak já poděkuju. Jestli nechce ještě někdo z panelistů a panelistek reagovat, tak bych tím tu debatu uzavřel a moc jim všem poděkoval za účast. A ještě jednu otázku. Dobře, tak ja sa chcem opýtať autorky, že či si uvedomovala, že niekedy odpovede, ktoré dostáva do respondentov, nemusia byť pravdivé. A či ich uvádzala v podstate tie nepravdivé odpovede, napriek tomu, že vedela, že nemusia byť pravdivé, do svojej publikácie. Tak ja, když vlastne pracujú, tak ja té druhé strane dôverujú. To znamená, že neviem, jako, ktorá je pravdivá a ktorá není. Samozřejmě, že půlka lidí může, i deratizátor může lhát, že tvrdí, že výskyt štěnic je stejný jako ve zbytku Brna a mohl si to vymyslet. To já ale samozřejmě nevím. Tudíž já jsem jakoby s tímhle přistupovala ke všem respondentům v lokalitě. A přiznávám to samozřejmě, ale to se nedá zjistit, jak to chcete zjistit. Jo, já myslím, že jsem s touhle důvěrou přistupovala vlastně ke všem. Ať to jsou Ukrajinci, ať to jsou Romové, ať je to Muzeum romské kultury, ať jsou to lidi na ulici, tak jsem jim věřila tomu, co říkají. Jasně, oni si ze mě dělali srandu, napálili mě, ale my jsme hráli spolu tu hru. Já tam vypadám přece hloupě ve spoustě těch otázek. Já to klidně přiznávám. Jo, a to je přece jakoby součást té hry, to není vůbec pravda, že by jenom oni třeba vtipně odpovídali, já se hloupě ptám a jsem tam v trapné pozici. Ale to je prostě součást vlastně té hry, kterou jsme hra, nebo čiže
pripúšťate, že mohli sa vyskytnúť tejto publikácii odpovede, ktoré neboli pravdivé? Samozrejme, ale to sa môže vyskytnúť všude. I v tých odborných, v úvozovkách odborných textech, ako z úrazové nemocnice, tak samozrejme my sme sa ptali, ktorí úrazy sa tam najčastej vyskytují. Jak mám zistiť, že ten lékař mi to neřekne pravdu nebo neřekne? A iba posledná otázka. V podstate ja som zachytil teraz, že ste filtrovali odpovede v podstate do tej, ako keby si robili vlastnú cenzúru v podstate na odpovede, že niektoré odpovede ste nedávali do tejto knihy. Je to pravda teda? Napríklad pri odpovediach na otázku, že či teda chodia voliť, tak ak sa nemýlim, tak... Ja som určite nic necenzurovala. Takže robili ste, tá otázka znie, robili ste nejakú cenzúru na odpovede? No, kdybych vydala všechno to, co jsem natočila, tak by tady bylo asi 18 tisíc milionů stránek. Takže vždycky musíte, to není cenzura, to musíte zeditovat ten text, aby byl v nějaké normální podobě, jako aby se dal vůbec přečíst a aby ho někdo jako četl. Ten rozhovor v úrazové nemocnici má asi 40 stran, takže jsem musela vybrat jako část, kterou jsem do té publikace chtěla dát. Muzeum romské kultury, když jsem ho chtěla prezentovat, musela jsem vybrat pasáž, která mě přišla zajímavá. Nemůžu tam mu věnovat prostě 50 stránek, ale to není cenzura. To je prostě editace textu, který já nahraji a vyberu si z toho pasáž, která mě přijde vlastně zajímavá. A navíc to ne... Tak, já vám poděkuju za diskuzi, která byla velmi plodná. Myslím, že ještě otevřela další otázky, které můžeme třeba vyřešit po skončení u piva. Tak vám moc poděkuju za účast, jak divákům, tak panelistům, panelistkám. Tak jo, děkujeme. A zvlášť děkuju pořadatelům akce Transitu a Artičoku za to, že to tady uspořádali. A taky restauraci u Mikulášků.